Guten Abend, mein Chat. Je z neděle 17. listopadu 2024. A kterou jinou neděli, než tu 17. listopadu, se odvážíme, mám vajíčkový ksich na týhle kameře, co? Se odvážíme, to spravíme. A takhle se to nedělá. Se odvážíme udělat operaci Barbarossa, tak vajíčko zachráněno. Kdy pozdravme Bobbyho, který už na všechno vyčekává. Je připraven to vyhrát. Dobrý večer, mein Führer. Bobby? Hello? Jsi musel na rychlej pis, ale... Hru máme připravenou. Já vím, močák občas neopustí. Je to krutý pán a horší sluha. Proto možná ten safe pojmenoval Sitzkrieg. Já jsem se zapomněl odmutnout. No, já už tě tady shit-talkuju, že ti prasklu měkej z toho, dobrý. já jsem zrovna říkal, že jak někdo... Jo, to máš strašně ticho, počkej, já ho boostnu. Boofni mě. Já mám bez hudby, takže nakopneme hudbu. I like my music. Zajímavé, že jsi skoro na 200%. A jinak, Danny... On bude ticho, protože když mluvím já, tak ono to slumí. A my máme oba stejnou funkci, takzvaná hlasová komprese. Což je optimální pro streamování. Každopádně jsem ready, můžeš to kopnout? All right, ej Kanye! Posílám hned ze startu, protože zase určitě nestihnu celý stream. Ať se vám to s Bobem dneska vydaří. No. Nechce to vydaří. No ono se to vydaří. Určitě jste už u vás v chatu v Reichsführer bunkru řešili, jak trefné to je útočit na Sovětský svaz zrovna 17. listopadu. No jo, vlastně. No, on je ten den. Ono to tak je, no. Kam až to táhnem? O můj bože, to pomalaš dočity, ty vole. Jo, chceš uzavřít balkánskou kapsu, nebo iránskou dálnici, nebo jak se tomu dneska říká. Nevím, proč jsem řekl balkánskou, jsem chtěl říct baltickou, ale to je jedno. Černo, tak. Pak, já jsem dneska trošku větej. Tak, a jsme tu. A já se hnedka podívám na svoje velení mého oblíbeného konfliktu, který teda zatím držíme úspěšně, i když jsme přečísleni, a sice Jižní Afrika, teda Střední Afrika. Technicky. Jo, přesně, hele, postavil se ten supply hub. Is it ready? Postavil se tady. Je to blbě zásobovaný teda, ale je tady, takže tenhle ten bod, o ten nesmíš přijít, jo, protože... Za žádnou cenu nesmíme přijít o tento bod. Tam kolem něho, jak jsou teď ty Španělé, tak tam bych se takhle nějak potom zakopal a pak jako asi v té Etiopii. A tam bych to jako držel, až vyhodíte Francouze z Djibouti. Tak já to Djibouti asi nechám na našich, nebo ne, nedá. Nebudeme dělat žádné plány a prostě... Wir Deutschland. Wir Deutschland! Will you make Rhodesia great again? No, tohle jsou ty časy, kdy je Rhodesia great, akorát je shodou okolností s náma ve válce. Protože to stále ještě... Na špatný straně barikády. Britský imperiální subjekt ještě pořád, no. Musíme tu Djibouti, no. Akorát teda ten zásobovací uzel, jako drží to tady naše spojenecké maďarsko-italsko-španělské síly in Afrika. So, ich bin bereit! Já si teda odklikám ještě. Používáme vůbec letectvo v Africe? Ne, nikdo nepoužívá letectvo v Africe, koukám. Oni tam to bude tím, že tam nejsou letiště. My máme jedno. Kartomu, no a odtama nedoletíme absolutně do žádného, no. No, právě. Já jsem přemýšlel nad chytrým jako způsobem, jak... Takhle. Můžeme v tento moment začít zkoumat, ale ještě bych to nechal ležet, i America Bomber. Protože alternativní možnost s extra research bodem by bylo už proudový motor nebo V2.
which is nice. Každopádně stav války. Naše ztráty 2 mega, jejich 3,5. 3,4 konkrétně. Not nice. Samozřejmě Německo má pouze 460 tisíc mrtvých, protože Německo je superior. Kdo umíral nejvíc? Ano, všichni si pamatujeme toto číslo. Teď to teprve začne. A yes, Ostfront. Dobře, že dostali jsme nějaký SS divize, ale ty jsou teda opravdu jenom jako počtový. Já jsem chtěl dělat to, jo, máme Schwer Infanterie a chtěl jsem tu normální z ní to vyhodit, no kolik máme dělost, máme dva. A do středotankový divize, nevím jestli jsi to minule stihl, do středotankový divize zakomponovat těžký tanky. A bitva o Djibouti bude teda pokračovat, no. Do střední tankový divize dá těžký tanky, ha? No, když jsme říkali suplement, že není dost těžkých tanků na celou divizi. No, ale ono není ani dost těžkých tanků, aby jsem tam jednu brigádu dal do každý naší střední tankový divize. To je unfortunate. Takže to zůstane tak, jak je. No tady koukám, že máme těžkou pěchotní divizi, která je opravdu jakože dost dobrá, ale že bych tu normální divizi udělal trochu lehčí, ale co bych tomu dal místo toho? Ty vole, ty Sověti mají. Máme antitank, jo, ukořistěný samý, protože mám pocit, že ho nevyrábíme. Na. Já když přemýšlím, jak tady jako zvedneme naše počty. O. U nás se antitank počítá infantry equipment, protože automaticky si sugeruju, že na obrázku je Panzerfaust, tím pádem máme protitankový zbraně. Ne, myslím paky jako paky. Jo, děla. No, jenom dělostřelectvo a těžký houfnice. Super těžký houfnice teda. A taktéž super těžké železniční houfnice. Který žerou Jesus Christ, aha. Oby. No. Takhle jsme nekončili minule, proč jsme minus 73 Wolfram a minus 32 Chromium? Ono to možná naskočí, až uběhne jakoby jeden den. Já jenom teď tady koukám, jak jsme na tom celkově, ale dobrý je, že máme dalších 800 volných letadel, který můžeme použít na Barbarosu, takže je hnedka... Dalších? Jo, ty myslíš kořistní. Ano, Ital má milionu ztrát, protože... Stíhače jsou... Jo, oni to počítají, že ne ty starý, aha, tak to nic. Jo, ty jsi mi přidělil... Dopraváky. Do Chartumu. Do Afriky, jo. Já už si nepamatuju, co tam je. Junkers G24. 200 transportérů. Tady Air Supply. Ty ti tam zásobovali, než jsme měli ten Supply Hub. Ty tam mají normálně jako úkol, že mají zásobovat ten Air Zone. Dělají to evidentně dobře. Každopádně to Djibouti nebude prdel. Nevím teda, jestli to je nějak opevněný, asi ne ten přístav, ale je tam 21 divizí. Franko britských. A jo, ono to je. Oni totiž Italové nepropojili železnice. Chci říct, že na supply depo. Ono to je, akorát to jde po řece. A já se nejsem jistý, jak moc ta řeka je efektivní v transportu. Do vody to neházej, prosím. Postonský pití Deutsche Waffenfabrik Munition nepotřebujem. Angetreten. Já to pustím, nechám uběhnout jeden den, aby se ta hra jako z toho schroupla. To se pokračujem. A jo, to je to mladý krev na tu invazi do Británie, kterou nebudeme provozovat. Ale máme Das Higginsbot, já? Tak, co dáme za research? Já dám nejlepší letadla. Junkers 352? Trvat rok, ale budeme je mít jako... Jo, ty myslíš Focke-Wulf, nebo to už jsou TA-152 možná. Baby. Bebe. Jo, my těch antitanků máme... Oh! Dobili jsme Djibouti!
Jo, ale už nám naskočil tungsten a Wolfram. Já myslím, že my to máme z těch Reichskomisariátu a takhle, že to jenom potrvá, než se to... Už zase výroba jde tak, jak má. That's good. Jak jsme to Djibouti zabrali, oni se z toho pohnuli, ty idioti, a teď budou odříznutý. Well, that's not my problem then. Jej, machine and pistole. Und Panzerschreck. Myslím, že máme dost, jo, máme 50 000 v zásobě, takže to můžeme swapnout. Nice. Tak, mám vylepšit falšimi Jägery, máme na ně boost. Uhek 70 dní. Máme na max. Ne, nemáme, máme tier 1 jenom. V infantry researchi myslím. Ale, jo, takhle. Pozadu. Jako vzhledem k tomu, že je nepoužíváme, tak je to takhle zbytečný, ale tak můžem, no. Každopádně máme přístav Djibouti, což by mohlo fungovat jako logistický úzel. A mý hoši už jdou na tu defenzivní linii a bránit to supply depo. Protože vypadá to, že Italové jsou teďka úplně na klid. Takže když... Máme tady z těch... Ne, to je zase... To je jedno. Finciš Italian Division. Very good. Tak, kdy chceš vykopnout Barbarosu? A už to jede, bude to za 70, za 30 dní. Oh dear. Takže v létě 42, aby nám nic neprdlo pod nohama. Tak, Super Heavy Tank šasi smíme vyrábět. Což mi připomíná, jak jsme na tom s Landkreuzerem, jestli jsme ho vůbec, jo. A ještě rok a půl. Roka třetí. Ano, ten přístav ty Italové nechali volný, protože jsou to Italové. Včetně toho letiště tam. No, Italové jsou Italové. They do not war. Nedostatek manpoweru na fulfillment to garrison, to mi přijde jako bullshise. Ne, když na to naklikneš, tak ono to je, že spíš jim chybí nějaký vybavení. Barbarossa. Did we win? Já, potápíme americké konvoj. Žbluňky, ty žbluňk. Ne, neskončíme u žádného afrického ekvivalentu Stalingradu. To mohlo být to Djibouti, ale oni to prostě opustili. Tak bude bitva o Nil, no. Nile. Již oni... No, mají ještě jeden přístav tady, hoši. Vy mají ještě Masau. No, bude to velice zajímavé, určitě jednoduše nám to všechno skvěle vyjde. Naprosto. Německé plánování nejlepší na světě. Já, to je kvalitet. John, how did we escape? I just left! That doesn't make any sense. I just left! evergreeny YouTube videí. Tak, máme 100, jo, 130 divizí proti jejich 300. Fair. To je tohle ovšem. Proč mi to hraje Montgomery Smash? I'm scared, Polen. Tak. No, nechal jsem teda... A to je přesně ono. Oni tu Masavu udržej. Kdyby jsme teďka splitnuli, tak je to fucking beautiful. My to uděláme.
get shit on. Monty ne, Monty jo. Relativně odpočatí, kromě pátý lehký divize, ta je antiodpočatá. Tak, we must not lose the supply point. Pokud ho ztratíš, můžeš. Promluvíš si se mnou jako Hitler s Rommelem, jo, po bitvě o Británii. Cape Verde, Brazilci se snaží zabrat Cape Verde, ale naštěstí teda Španělové to brání. Co? Weitermachen. Tady nám tady lítají i italský letadla. Wunderbar. Já myslím, že klíčová věc tady bude, že my vyhlásíme válku a pak se nehneme, protože naši generále to nevidí moc optimisticky, vzhledem k tomu, kolik tady mají sověti jednotky. Měli jsme zádrhel u Landkreuzerů, měli jsme rozbitý motor. No. Přišli jsme o 15% progresu, chtějí se navrhnout nový motor. Zádrhel, že jsem měl ten motor. Resource usage, tyhle, to chci tak... že bychom počkali na Fault 2 rovnou. Ještě jeden breakthrough a budeme moc zkoumat Fault 2. A ta Afrika je... Že nám to rozhodně tu válku vyhraje. A to zbraň odplaty. Bude to oplatná zbraň, tak. Barbarossa status. 13 dní. A lovely number! Mezi tím soundtrack. Rozbřesk nad Budapeštěm. Compliance, dobrý, resistance. V Polsku nám nějak roste resistance. V Polsku roste odpor, jo. Jo, přitom tam je Otto Skorzeny, ten by si s tím měl poradit. On ví, jak být jiný. Mířím na měsíc, ale stále trefuju jenom Londýn. A jo, nám asi chybí... To nám chybí... 4 support equipmenty, ale... A víte co? Pochuju. Italové, já vám dám tady kontrolu nad Krétou a... Tady to jsou to sami. My jsme low organization teďka, kurva. Co jsi jim dal Krétu, jo? Dobře, Marshal Kesselring je takový na všechno, bude unyielding defender, ale zároveň mají ofenzivní doktrínu. Se rozhodli proti nám vyjet, jo? Not smart. Ne, nehrajeme mod, ale... Ty vole. Proč se lidi ptají na ty samý otázky, dva streamy v kuse a dokonce ty samý lidi? Ne, tohle je vanilka. Götterdämmerung. Verdammt. Oh no. Achtung. Už rychle se doplňte, protože zase půjdete do ofenzívy. Šlong. Jo, ty tam máš šílený attrition, takže buď to ty jednotky rozhod nějak, nebo je pošte někam jinam, protože tam pálíš strašně moc equipmentu.
No já se snažím jenom tady ustřihnout, ne, to neustřihnu. Fuck, jdeme. Se musím stáhnout a to nechám toho Itala chvilku žabořit tam. No, jdi někam, kde máš supply, protože už mi tam zase chybí 1000 podpůrného vybavení. Před chvíli jsem měl jako... Před chvíli jsem byl v pohodě. We're not allowed to retreat, what the fuck. Ah, Barbarossa goes. A už mě to povolilo, nevím co to bylo za šajs. Jasně, nespokojení kozáci se nám můžou přidat. Okej. Okay. Kosaken Cavalerie Division, ve Znojmu? Jo. Ze Znojma vyp... Okay. Hodíme tady k SS, když... A o Kozákyše SS Division, já, das ist noch. Ať si porovnaj znalosti o pogromech. Ohni dvěma parátky, aby si sjednotil Evropu. Goddammit, Zergu. Jo. Himmler dělá hegemonii SS, až to dokončí, takže ho bude polní maršál. Je si Zeit für Arschl. Jak se má Japonsko, by the way? Pračovat. Oh god, winning. Good question. Winning. The salvage capture equipment, ok. Poslední přípravy, jak se na tomto... Tak, contest. Tady ti mají asi 5000 letadel. A my nasadíme kolik? Tisícovku? No jako? Ale jsme lepší. Good question. Máme 1800 stíhačů. That's good. A většina jich je jako vyskylená to, takže asi to bude muset to. Asi bude muset definitivně opustit Anglii. Ta Anglie nebude aktivní. To je, tam máme taky dost letadla, aby jsme drželi Angláni a neskoušeli na žádný triky. No, to je zase jako druhá věc, no, protože to zase buď anebo. Já vemu ty letadla, co máme nad Německem, protože nás rozhodně přece nebudou bombardovat nikdo, ne? Ne, to se v reálu určitě nestalo, bombardování Berlína. Jo, to jsou, jo, my tam máme štuky, aha. Tak, ještě něco můžeme nasadit. Ne, všechny tyhle ty. Ano, máme dalších 200 námořních bombardérů, tady. To je hodně důležitý. Ano, pro boj na východní frontě, kde nepoužiješ námořní bombardér. But for the convoys, though. Já si můžeme ubrat, myslím, že 7 nákladňáků za den. Jo, aha, Tady je ten problém, my totiž máme dvě linie na nákladňáky, my jich vyrábíme asi 20 za den. Oh! Ok, tak jednu zrušíme. Zbytek dej do, co nám furt chybí, support equipment. Jo, do toho teďkon každá volná ta jde. Ubereme bombardéry, protože vyrábíme jeden za den, tak budeme vyrábět... Ty obojživelný traktory, what the hell? No to je potom, to nechám na jedný továrně, to je zatím to potom na Británii, až jako tohle to vyřídíme zdárně, samozřejmě. No, já to... se otočíme zpátky. Já to úplně vidím při tom stažení z minulýho streamu. I'll be back! I'll be back, come on! Tak, jdeme do zásob. Když tam byli v tom Douvru, že jo, tak get to the Rauschlepa! Zurück! To jsou doslova se udělali Euro Truck Simulator Hearts of Iron Edition, já! Můžeme udělat raid na nějaký jejich důl v Yorkshireu. Jo, to jsem říkal minule, tam můžeme schodit falším jegry a sabotovat jim důl, ano. Protože to se vyplatí. No, já bych teda dal to, že teda jim vyhlásíme válku a uvidíme, jak... Rusiše? Já jsem tam dával nějaký...
nějaký kolaborační vlády a další ještě připravujem. Takže kdo... Já už si nepamatuju, kolikrát jsem to dával, takže nevím, kolikrát to budeme mít to jako jednoduše kapitulovat. Takže budeme mít tajnou výpomoc. 20. června 1942 máme to skoro přesně o rok později, než by to mělo být. Let's do this. Takže já nebudu zvát spojence, vyhlásím jim jenom to, jenom my válku, ať máme frontline jenom v Polsku a uvidíme, co budou dělat. Angriff! Je to tam. A jo, finská vlastně pokračovací válka. The German-Soviet War. Ať nás je... něco. Oh lord. Až máte něco na hranicích, než se necháte klepnout. My máme 2,6 mega, oni 4 mega. Sovětische Truppen. Tak Finlandia, please help. A jdeme na to! They will not fight alone! Research finish, elektrické torpédo. No, počkej, my to můžeme udělat až takhle cheesy, ok. Já jsem nepozval ani generál government do války, takže ani Polsko není snad, ani Polsko není ve válce, tak ať to... Možná budeme lehce exploitovat hru. Itálie nám chce pomoct. Nezvi nikoho. No. Nezvi nikoho do války. Já budu zvát nikoho. Tak, co mý hoši, už jste dojeli do supláje? Ne, on se spustil ten čas teprve teďka. Ale máme rychlý recovery tam teďka, takže... Oni tady mají to Djibouti vezmou zpátky. Já jsem letadel nad Baltem, ale my nemáme ztráty a oni jo. Že podařilo se nám... Mexického agenta jsme jako... Chytli jsme Mexikance. Ano. Můžu si prohlídnout věznici? Ha? No ty agenty někde držíme, ne? Když budeme chtít rekrutovat novýho agenta, tak on se tam jako objeví. Tady všude vidím lítat jaky. No, jako nad Baltem mají... No, jako on je to červený, ale se střeleme víc my, než oni nás. Jo, bombardují nás... 3 ku 10 je dobrý raid. Sovětský bombardéry. No a ten bordel v Africe se zhoršuje teďka, kurva. Italové being useless again. Proč mám dva Jagdgeschwader Pokewulfový lety připravený a nejsou nasazený? V Lublině. Něco špatně. Jestli mě někde zapomněl. A je pošlu do Königsbergu. Air Superiority Operation. Toho dne byl Stalin poněkud neklidný. No a Afriku zase roztahujou, hajzli. Zrovna jsme se tam přišli pro pizzu. Infanterie divize se nová naspávnovala, tak ty si je přidělíš. Jo, ty jsou tady všechny. Tomu, já jsem tady někam hodil ty horaly. Tyhle horský terén, tam se musí cestovat úplně, že? Každopádně Djibouti už mají zase, protiútok byl úspěšný nepřátelský v Africe, takže zase... A Italo-španělská aliance je absolutně fucking, že se neumí se ani rozložit po frontě. Takže já jdu bránit ten supply depo. Tak jak to má být.
To bude peklo tohle. Pain. Tak, jak Schweder Wilde Sau. Standing by ve Varšavě, jak Schweder. Práce, hoši, do práce. Quit India movement. Yeah, I wish I could quit India. Nájezdy na konvoje. Prototype decision, tak. Peak mothership performance. Chceme ji rychlou, bezpečnou nebo výdržnou. I say. Fuck it, je to mothership. Low manpower, kde? Co? Heren! Ty vole. Itálie, var, jo, jsou šajse. Co Blitz, jak vypadá? Kinda se hýbem. Co se děje, ale to AIčko, jak teďkon zase jako... rozhodlo, že to, že jako bude... mě prostě kliká, tak se blbě dělá v obklíči. Millennium Dome používá prej tu funkci experimentálních továren bez DLCčka. Tak oni tam měli jiný systém na to, pokud vím. To ne, já myslím, že ho furt vyžadujou. Jestli někud... A máme tam nějaký další research, já se jo, nebudu vědět. Věnuj se. Balistický počítač, sounds good. Ještě jednou. Ach, jo, to je to... mikrování velkého počtu jednotek. You can do it, comrade! Ihre Befehle. Akorát tohle to by naši soudruzi, ty vole italský, měli začít řešit, co se to tady děje v té Africe. Já musím zabezpečit logistický úsel. A nebudu tady cestovat po horách. Jako největší kripl. Výhody z operace Mořský lev selhali. Shut up. We tried so hard, we got so far and it didn't even matter. Oh god, no. Salvage captured equipment, national focus. Angetreten. Vybíráš National Focus? Jo, to Panzer Troop School a... Achtung! Ty. Aha, my máme problém totiž. Je trochu přetížil supplies. Zásobovací úzel je big out. No. A tady umírají celý divize. Čongarská je kavaleristická je divizia. Já to bude chtít nějak jinak tohle. Ty
Ty vole. Já se nechci stahovat odsaď. Máme tady TSS. To mi říct, co tohle to AIčko dělá, do prdele. Takových divizí připravených boji a oni je nemají... O, AIčko občas brání. O, AIčko. Jako Britové tady vytekli s Francouzema. A 32 filipínských divizí, what the fuck? Po Baltí vypadá špatně, no whatever. Tohle ta sovětská fronta, that's a big pain. No, to by... Tell me about it. Velká vlastenecká fuck. Já možná pozvu všechny ostatní, ať tu frontovou linii natáhneme pořádně. Jo, asi jo. Akorát teda nevím, co se pak stane s Afrikou, jestli z ní zmizejí Španělové a Italové. Ne, já pozvu jako ty, co jsou na hranicích, ne, jako vlastně, tak další. Jo, protektoráty. German Soviet War, takže pozvu... Maďary, Maďarsko. Rumuny. Poláky? Jo, General Government. Please help. Maďarsko. A to pozvalo všechny ostatní, okej. Okay. Ech, tak. Jdem natáhnout jako všude. Nevím, co si tady frajeři slibujou, furt. Už. Je tady masivní pohyby na železnici, ale nikdo neví kam, co, kde. Ještě Jugoslávie. Jo, Landkreuzer, my ho vyskováváme v Paříži, takže to všechno jde jako do kopru. Dostal zásah, jo? Jo. Ah. Rheinmetall má nový trade. Panzerabwehr kanone. Takže válečný stav. German Soviet War. S tím máme větší ztráty než oni, WTF. Jo, tady je to... Brutálně, no máme trochu menší ztráty než Sověti. Oh god. Fish should nuke Moscow. No, letecká převaha už je jaká je. Kübenhaveno. Jilte. Už tam je ataše hltěn. Finsku. Jak na tom jsou. How are you doing, Finland? No, já. Jak to říct? No, ale neprohrávaj. Držej. Finland is friend. My summer war. A konečně už to vypadá, že se naši kamarádi trošičku formujou v té Africe, takže z toho možná něco bude.
auf geht's! No, žádný attrition, hoši. Zakazuje. Na sebe takhle hezky čučíme. Přes řeku nepůjdete, řece nejste úplný mošny. Nevrčila z Hearts of Iron AI. Jap! Zajména, když to je tvůj spojenec. Jesus, ale ta východní fronta, oh lord. Těm obzvlášť. Tak ale... British. Tady vystrkujou... prdel na nás. Bez budu to nepůjde, hoši. Nil nás chrání! Dobré, dobré, bardzo dobré. Panzertrupp, Scholle, Reit. Talové, braňte si svoji hlínu, ale... No, autosave. 1. září 42. A Great Patriotic Warrior, tematicky. A my se vlodili v Helsinkách, Sověti. No ty vole. Totálně uncontested. Ale Rumuni docela pušujou. Hegemony... Ne, to jsem já! Jo, ty jim zvyšují hranice, a. Ah. Každopádně SS Hegemony je komplet Himmlerem dokončená. A určitě je moc rád. On je. He's very glad. Prototype decision available. Super howitzer. Firepower. Ne, to bylo rychlý. Tak Landkreuzer. No, ten je v prdeli. Arsenal Vogel 170 dní. To je jaký novýho polního maršála? Himmler. Himmler? Befehle! Brain. Zeig
Pojďte s jinen. Já neprobijou. U mě. Že u těch chytalů tomu úplně nevěřím. Kdo by chtěl válčit v Africe? Jít do Ruska nebo co? No. To jsou hranice, oh lord. But I'm cooking, okay? Let me cook. Cítím pokus o fakt zajímavý encirclement, myslím, že se ti povede? To že jsi jo. Oh lord. Protože jestli jim takhle vyřízneš patu, tak to bude hodně funky. Ostatní, hele, stačí. Budou držet místo to. Tak, už máme milion ztrát a oni 700 tisíc. Řekněme, že by to mohl být jako war winning move tohle, to, jestli to vyjde. Jako nevím, ale docela tam vylejzáš, docela jako... Docela pečeš. Ještě ze zhora musí probít. Ty vole. Oh lord, kolik jich tam zavřeš? 80 divizí? Já doufám, že všechny. I hope you all fucking die. Je to průserový Gomel město. Gomelgorod. Africe dělají bordel teďka. Italové neumějí bránit, protože mají Wellblood divizi! Grupo Bande a Cameo. To se fakt jmenuje skupina Wellbloodí, ty vole. Grupo Bande a Cameo. Jestci na Wellbloodech. Okay. Now there it is. A víte, jak se dělí lidé o zvířat? Středozemním mořem. I hate this place. Já trošku spolíhám, že přes ty hory se prostě nepokusej nic. No, prosím, for the love of God. It's too many of them. Ale jako máš tam all around postup. Looking pretty. Místama. Improved engines, tak to nás zachrání, right? A jo, dochází nám ropa, to by asi nemusela. Řešíme. Pak já to budu kupovat i z té Venezuely. Venezuelská čípás rop. Gip. Je tady poblíž. No. Co vy tady kuchtíte, pro boha? Poslední ve Smolensku platí večeři. God, Bobby, jestli tohle video, it's gonna be beautiful. Kolikrát tam musíš překročit řeku? Tak, Kumusdorf kapacita expandovala.
Porsche má nový level. Aktivita produkce šup. We need more panzas! Co to tam diplomaticky teďka ťukáš? Rodníme Ford. Britové vyhlásili Vichy Francii válku. Jo, protože Vichy se přidala na naší stranu. Ona tam skončila jako nějaká ta... Nějaký interní struggle jako. No, oni tam mají nějaký timeout prostě, že to, že... Dobrý, tady to vypadá, že se dobře hejbem. Vypadá letecká mapa. Ukrajina je na sračky. So what else is new? Tak, že by průlom. Jdeme na Vitebsk. Na Vitebsk. Finsko is not doing okay. Počkat. My můžeme v Finsku masivně pomoct, kde máme flotilu. Tady. Zablokuješ Helsinki? Konvoj raiding, Gulf of Finland, tam oni tam všichni vyhladovějí. As per custom in the Soviet Union. Tak jako taky, ale... Tohle je asistovaný hladomor, tohle není hladomor. A to byl ten první, to byl ten druhý taky asistovaný. Dobrý, tak tady jsme se šoupli. No we did not, oni se ty naši hovada zase stahujou, ty vole. Vy mě tam nechají chcíplu v té Africe. You fucking useless wankers. A tak blízko. Zoklos, ty vole, já to vidím. Že my se nemůžeme dostat dál, protože tady supply skončí, když jako jsme napojený. Vlastně si tím Britům umožnit tady uzavřít tu kapsu logistickou, jo, tak si... protože nám došlo zase ropa. Irán. Quickly now. Dobrý, už přivezli. 5 let zásob. Ne, 2 roky zásob. To tva. Lack of civilian Lack factories. Of civilian factories? Jak to, že nemáme žádný... Okay. Oni nás bombějí? Ne, spíš nám jenom došli, protože occupation costs. Ty vole, oni mě tady fakt nechají... Ne, vy hovada, tupí. Co byl ty vole tady zadat prostě příkaz k útoku. Znárodili jsme Ford! A 2 výzkumy up, dobrý. A grosse kanonen. Tak co dál ty vole? Ten dolec si to asi zaslouží. Teď co nám pomůže na zemi? Vole, skurvený Bělorusko! Ty vole, so fucking close, kdo brání Minsk? Nikdo. Je oser, tak ale co já tady budu dělat? Ty vole, tady se ještě dějou věci. Dělají americký divize Káhyře? Jezdíte na našich vlacích, či co? Já blbý, že jste se zasekli zrovna u jako... Pripětských bažin. Get out of here, stalker. A?
Die Schwamp und Pripyat. Come on, let me cook. Let me in! Ty vole, ty vole, ty vole! Dvě zóny a seš tam! No jednou už jakoby... Squishem. Squeeze, Raban, squeeze! 53... Let me give you a big hug! Achtung! Udrželi jsme v Africe supply depot. Nepřítel přestal trochu útočit. God bless. God erhalte, God beschütze. Oh, God erhalte. Come on, man. To je, že už tam mají fakt jenom koridor. Bobriusk, come on. Mogilevka posraná. There it is! Ne, ještě ne? Abandon hope, sovětische trupe! Abandon hope! Ne, to je dálnice tady, Hell's Highway 2.0. Jermusen. I cringe a lot. Tady možný, jaký tunílek si tady udělali. Ten Dietrich wounded, ale on to určitě vydrží. Mein general ist wounded. Tak, skřípity skříp. Žádnou ropu. Improve foil processing, done. Hello there. Come on, do it. 13 divizí na 2. Uzavřete to, bratia. Kdo to útočí? Only Germans. Ty vole, tohle musí být. Že tady ty pěchotní divy se tam skřípnou. Já mi tam furt juggluju nový a nový divize, takže to nikdy nepřestane. Proto útočíš na někoho. Je to tam! Ah. Dělej! A zabrzdi ty vole, ať nespotřebuje všechen diesel. Právě nám došel Barbarossa bonus. Let them starve. Yes. Let them perish. Tak, meanwhile in Afrika. Oh lord. Ihre Befehle. Tohle už je... Narovnáme ztráty. Se obávám, že já budu muset udělat big ofenzivu proti nepříteli v Africe, protože AIčka to nedávají. Ale ne takhle, ty pitomče. On je z frontline. Reverse bagrač, jo. Boot sex. Jo, ale to, stojíme. Já jsem se, ježišimarja, já jsem se kouknul na logistiku. A to jsem neměl. Brother, Nový dolet pro letadla, nice. S duchem odpolet, Please save letadlo. Ihre Befehle. Jasně, Chile bude mít proaktivní obranu. How interesting, please face the wall. A jo, nám dochází manpower, musíme jít na service by requirement. Takže povinná vojenská služba out. Suddenly jsme vyrovnali ztráty se Sovětama. A to ještě není hotovej ten pocket. To ještě trochu naroste.
A já myslím, že tak do května dalšího budeme jenom sedět na zadku a nic nedělat. Ah, sítří, ja? How quaint. Afrika je na tom brutál špatně, ale tady ta vyšší Francie tady rozpoutala jiný chaos. Jak ses tam nechal obklíčit? Protože všichni spojenci začali jezdit po vláčkách nahoru a dolů a nebojovali. Já jsem to tam držel, ale oni to na to srali. Celou dobu na to tady nadávám. Takže já to tady musím prolomit a udržet to po úplně jiný linii. Protože AIčko je zrádce. Tréta! Rindstungstab. My prostě mi jdeme přeměnit linii. Our faction grows. Irán. Mašallah. Sověti nám prolomili kód. Ach. Give me a break. Tyve, co to je s tou Afrikou, mein Herr? Zuhören! What the fuck's going on? Tady mám šest... Já tady mám 16 divizí, nepřítel jich tady má 50. I'm gonna do what's best for Deutschland. A Flight Submarine. Ty vole, já fakt ale nemůžu spolíhat ani trochu na ty hovada. Paky, rušíme všechny plány, migrujeme do Káhiry. Jebat Italii se Španělama. Tak, Sověti mají 250 divizí, cca. To je méně, než měli na začátku. O stovku. Kde je moje matika správná? Jo, už nám chybí 4000 nákladňáků. No, my se tam neprostřílíme, ale to je to. No jasně, Britové se ještě navíc vylodili v Bengázi. Já se jen stihnu stáhnout do Káhiry. Odkud se vlodili Bengázi, tyjo? Protože porážejí vyšší Francie, nebo já nevím. Tak, my teďko neutočíme, jediný, kde oni útočí, tak... Nebo kde se útočí, tak to je to, tak to je... Ajčko. My teď jako budeme čekat zase tak asi do května. Bliaď. Mají leteckou nadváhu. Ihre Befehle? Víme, ten jako supply jsme dopadli dobře, ale pohyb! Do Káhiry říkám! Slovensko nám pošle 3 divize na pomoc. Uh.
Daimler-Benz, level up. Ty vole. Definiční bordel tohle. To je prostě 10 divizí Spojených států, ta říká, ne, všichni tady pochcípáme, mole. Tady má teďka. Vogel je auf. Arsenal Vogel. To asi nemůžeme dovolit, ale... Přijde mi o tu skurvenou káhiru, ty vole, já tady nemám šanci nic udělat. Jsem brutálně přečíslený, tady je 20 britských divizí, 30, 60, vole. A už jsme encircled. Skurvený zasraný friendly AI, který je doslova větší nepřítel než nepřítel. Jsem dostat okamžitě prolomit pryč. Otevřeno. Kurvaná řeka Nil, ty vole, ještě tady překáží. No, Káhira už je americká, ty vole, já, ne, prostě ne, mrdat tohle. Je to možný, že jich je tady tolik, ty vole. Pryč. Ano, co řek je správně. A my se dostali slovenský divize. Jestli se nám povede někam stáhnout, tak to bude zázrak. Do prdele, co to zase je! Podívej, co to v té Africe kreslej za... Já se tam radši nedívám. Jochem, Vichy France mi i když je na naší straně ve válce, tak mi zakazuje prostupovat ty vole teritorium. To je od nich fakt nice. A jo, my tu máme rozkaz kutu. To je takovej chuj tohle! No, řekněme, že jsem měl už lepší, lepší Barbaros. A, dobře. Leningrad padnul. Finlandia. Tam nějaký, jo, ty už tam dal výzkum. Bole, jak já odsaď zmizím! Katastrofální ty Italové se Španělama, fakt. Nej, pochcat hrob bych s nima nenechal. A někdo se vylodil v Lávru. Britové se vylodili ve Francii, somehow.
getreten? Ale bože, já chci jenom ty sesáky. Pryč! Ne, my jsme schopni se ani hnout. To je v prdeli. Francouzi zasrali nás ještě blokujou, ty vole, to je drzost. My neměli, protože jsou trakty. Jo, ten je prostupnej terén, tam je totiž Sahara. Nemůžeš projít, jo? Tam je Sahara. No, pochopil jsem, ale stejně, ty vole, dostat se na sever je fucking painful. Už nikdo nemá zásoby, ty vole. Vlaky nefungujou. Frentorky, no a co ty nám nabídnou? Nic, doufám, že nám nedají to, že nám nedají jako embargo. Tady utíkáme do Alexandrie, papaláši peláší, voli. Rückzug! Abbruch! A tady ještě ten, sakra. My se musíme pohybovat podél Nilu, ty vole, aby jsme vůbec... Halt! Ausrücken! No, už mají retreaty, ty vole, attrition, všechno. Ty vole, to je katastrofální ta Afrika. Já, tak tohle fucking so over. So fucking over. Ausrücken. Teďka nám nikdo nestojí v cestě. Go, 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 go! Ano, Filipíny padly. Good. Po nich asi házíme i pantofle, ale... Co ty tam lezeš, ty sráči? A jsme v prdeli. No, nulová organizace. Američani breakli cypher a... Completely fucking attrition. Yup. A tím skončila Africká fronta. Já bych něco rozmlátil nejradši, fakt. Fakt já bych blil. Spojenci, ty ve, horší jak nepřátelé. Nespolehliví malí sráčové, špagety žeroucí, bejky znásilňující mrtky. No a co teď? A bude hůř, protože ty vole, naše jakoby spojenecký AI vůbec netvoří žádnou obranou. Oni se nahrnuli, většina jich se nahrnula totiž na východní frontu teďkon.
No, tak, Messerschmitt upgrade teda, no. Probíhá několikátá bitva o Charkov. Opel. Bože, někdy to kreslení těch rozkazů je strašný. Nemáme našeho. Nový agenty. Tak, Falcvaj projekt. To potřebujou. No to se rozhodně ty podle ekonomického stavu ten Falcvaj projekt. Teď toho mám tady to hodně. O co jde? Jej příplatek něčeho. Prostvesl. Soldiers, sailors and airmen of the Allied Expeditionary Force. Ty vole. Mrtky do se chtějí vyrodit u Diepe. Jak se přes tu Luftwaffe dostali, to je záhada, která je věčná. Už tam dávno není, když jsme neměli benzín, tak všichni přestali. Ah, fuck. Furt máme jako jen tak benzín. The United Nations have inflicted upon the Germans great defeats in open battle, man to man. Our air offensive has seriously reduced their strength in the air and their capacity. No, v Dunkerku jsou jedni Briti, je to rozkošné. Ihre Befehle. Vole, plošný. Kurvený plošný invazen shit. Cesta na Moskvu ale vypadá fajn. Dan Krojce. Hydropneumatický suspension, ok. Alright. Prototype desím V2. Nejde to elsewhere, jako máme válku. Obchod se Švédskem je up. Tak dobrý. Vylodění ustálo. ZH-29 nám Slováci posílili. Za divize.
Vystaš? To Afrika je jedno velký United Kingdom a Free France, ty vole. Světi dělají nějaký bordel, tyhle, v Bezarábii. Samozřejmě opět Italové a to jsou druzí spojenci, nemají tušení, co s tím dělat. Reinforced Mothership Wings. Já ti můžu zkusit poskládat. Postavit Mothership Airframe, jo? Miniaturní stíhače. Tak, ta je v designeru leteckým klasickým. Jo. Build Aircraft Mothership, tak. Ale ne, takhle jsem to nechtěl. Hej, tam nikdo není, proč tam nejdete, kurva? No, on nemá rozkaz. Já nechci. Tady. Mothership Aircraft. Přibereme na... Arsenal Vogel. Koncentrovaný průmysl. Vypadá to, že další továrny už stavět nebudeme, tak musím vytáhnout maximum z těch, co máme. Arsenal Vogel ist hier. Cypher Broker. A prohlante si všichni šifry, ale... No, Arsenal Fogger je ready, ale není na to matroš, no. Build hospital. No, to nebude teď, to nebude na nic. Tak máme nejmodernější procesování paliva. A něco říká, to pořád nestačí. Ne. Jdem do plusu, ale teďka. Nejdem do plusu. Kriegslokomotiven! No kurva, blízko Moskvy. Nakonec dopadne tak, že my udupeme Sověty. A vyskoumáme si moderní tank, ačkoliv vůbec nebudeme moc vyrábět. Je hodně červených čísel. Já? Tyhle já o šifry. Tak máme o milion víc ztrát v sovětské válce, ale o 3 miliony víc mají v reálně světové válce. Čili total
My 8-9, oni 12. Technicky za to jsme v plusu ještě furt, what the f... Máme tady pěkný encirclement u Mogiljevky. Yes. Je to tam, cvak. Tak, ale co vyšší Francie? Afriky zatím se žádný nebezpečí neblíží. A to je opravdu operativní to slovo zatím. FL2. Turecko se přidalo ke spojencům, zrádci. To se nebude tak. Ano, bude to rádiem řízený, protože máme technologie. Tak, Dornier má nový skills. Dělají Spojený státy, já se tam můžu přečíst, že... Turecko je nyní náš nepřítel. Jo. Fuck off. Turecko proti Němcům, aaaah. Tohle je tím nejhorší Barbarossa, co jsem kdy dělal. It's pain. No jako v jistých částech to jde dobře. Vypadá to, že Moskva bude klapnutá. Transmission from Slovakia. Došel jim Lendlease. Billions must perish. Další vylodění, ty vole, Francie, a to nějaký silnější. No, tak jsou tam jednotky, tak... Já myslím, že těm světům, ačkoliv se to nezdá, no ne, furt jsou na stejně počku 9. Dive bombers. Ty vole, to Kalae vypadá špatně. Je to absolutně insufficient intel, ty vole invaze jako prase. Co to je? Říkám, jsou tam jednotky, tak se o to postarej. Jsou v Paříži, tam jsou divize. A musíš jim zrušit ten původní rozkaz, nebo se tam furt budou vracet. To je kurva za šaškárny tohle. Ihre Befehle. Angetreten. Zuhören. Achtung. Vyrábíme arteny dost. Překvapivě, čeho máme dost ty artilerie. Ihre Befehle? Zuhören! Ausrücken! Začíná být značně nesympatický. Věřím, že tomu, že to zvládneš. Až tady ten Sepp Dietrich vyřídí vylodění v Rumunsku sovětský, tak já tam taky pošlu. Já stačím zacvaknout Dunkirk, aby to odřízlo, ale ty vole. Zase tady je práce s pseudospojencem, ano. Tak, ale je naše teda? Ne, není. Bereit zum Ausrücken. Ihre
Tak. Do Alsace Lorraine, jede se Dietrich, má tam 20 divizí. A nebo i když počká ho, možná vlastně ne, já ho budu se nechat tady na tureckých hranicích, protože Turci. Myslím, že už máme Dunkirk, takže by to mělo být v klidu teďka. Co to bylo za šaškárnu tohleto? Již v Leovardenu, ne dobrý. Divize vybitá. Fff! Uuu, 60 tisíc zbraní, jako vyrábíme jich víc a víc, ale nestačí. O, naše olejové rezervy jsou glorious. Tajť. To fakt zboží, že tady je preset na to. Preset prostě na stíhačku. Ano, byl ten Kurtank, že jo, ale já ho tam nemůžu dát, protože nemáme ten motor, nebo něco takováhle blbost. A kvůli tomu tam nejde dát. Prohráváme bitvu proti ty vole. Combine Arms, nice. Padni. Tak, uzavřeli jsme na ostrově. Teda na ostrově, na vnitrozemí, správně řečeno. To bylo anything but nice. About Ostfront. Oh Jesus. Možná oh. Se mi podaří opět něco uvařit. Vidím, Orelská kapsa. Jak osvobození Paříže? Jestli uzavřeli ve vnitrozemí. Ne, co? Jaký osvobození Paříže, když jste doslova... Ah, fuck off. Můžete mi říct, jako čím to zásobujete? Ty vole, já z toho chytím neutronovou bombu, fakt. Pachov. Join me. Paříž už je zase naše, já. To je, že po všech těch obklíčeních tady, co jsou, tak Sověti furt mají kolem 250 divizí. A pak, že Hardzweiler není realistický. Tyhle, vysvětli mi jejich neomezenost zásob tady po tom, co jsou odříznutý absolutně od všeho a nic tady nelítá. Ne, už ta, ne, mají tady masivní air kampaň u mě, ty vole, 2000 letadel. Ale hovno. Maďaři chtějí Slovensko. No, pak je ten konec, to by bylo. Není jedno.
to tady. Ty mě ale dostáváš, že jsou kurva u mě, mám to vyotazníkovaný všechno, co oni mají kurva za šifry, že nejsme fyzicky schopní rozpoznat, co po nás jde. Tak mikrostíhač je hotový. Nevím, co dávat do researche teďka. Námořní invaze kde? Itálii? Kdo se kde vylodil? Ne, zase námořní invaze v Beneluxu, ty vole. Ty vole! Oni to jsou schopní podporovat, kurva letecky, tu invazi jejich. Mi vyndej, fakt. Já nechci hejbat s těma divizema, ty vole, co jsou na pobřeží, aby tam nebyla další sračka. Ty vole, oni už jsou ve... Ty vole, já mám chuť to tady rozmlát. Máme 1300 volných stíhačů, jako můžeš si tam nějaký deploynout. I'm fucking gonna do that. Vím, že, co to je za framey? OK, Wolfy. 190, OK. Oni se vylodili v Itálii zase ještě jednou. Kurva, to malý letiště. Air superiority go, ty vole. Nemůže to tady schazovat ty sračky. Ale Italové jako vypadá, že to, že se držej. Pane bože, co je v té Francii? Masivní invaze neidentifikovaných nepřátel, to je ve Francii. A já tady z toho mám fakt chuť rozmlátit monitor. Další naval invasion v Dunkerku, ty vole. Vůbec nevím, co to je za obránce, ty vole. A už to je, 18 divizí se tady vylodilo, ty vole. Což by se nezdálo jako moc, ale... Tak, teď už by to mělo být lepší, protože už se střelujeme na hovna. Ubaliv, nech si se uklidnit v tom chatu, protože to doslova spamuješ, jak bys to hrál ty, což neděláš. Snáším hráče Hearts of Iron ve svém chatu. Nedal jsem žádný mise těm letadlům, protože oni tam jenom sedí a nic nedělají. No, dal jsem jim Air Superiority. Aj tady má for some reason stany, jo, protože to jsou naval bombry. To je zase tohle. Balkánský vylodění. Don't you just love late game hoj for? No. Francie byla až vždy hřížská, vole, v Eiffelovku tady s večer schodíme. Už ve 11 divizí v jednom bodě, ty vole. Aj se vlodí ještě tady.
Už jim došly zásoby, maybe. Dobrý, jsem tady na východní frontě vyloděli Turci. What? Dobrý, Francie je zpátky pod kontrolou. Jesus Christ. Zabrali Sevastopol. Takže tady vidíte, že Krym patří Turecku. Jasně, Sověti nás rozlouskli. Vám, že to neodmazalo celý projekt Landkreuzeru. Ano, odmazalo to celý projekt Landkreuzeru. Tak to bych se... pokud možno to ne... dáme vyrábět u nás, jo? A ne, no já jsem řeknu, dáme to v... Kurva. Dal. V Brandenburgu, jo. Má ještě víc divizí. Co, Sověti mají extra? No, look, Stalingrad. Jo, tady mám 30 divizí v obklíčení a oni furt vyrábějí další. Infinite. Posíme Kriegsmarine, která celou válku nic nedělá. A potopit britský ostrovy. ADV ponorkové továrny. Pokewolf level up. Henkel level up. To máme jako kolaborační ty, ale ještě furt jsou celkem dost daleko od toho, no. Mohli jsme se jako dostat dostat. A zničit tady to obklíčení, by se konečně mohli dostat k Moskvě. Rheinmetall plus. Když tak tam nějak přeházejí ty letadla. No, nemám je tam radši nechat. Já chci jich zase asi 1000 vemu. Tak si je vem a něco mi tady nech. Hlavně stíhače teda. Nebo co potřebuješ ty hlavně? No, samozřejmě stíhačky. Tak si je drapně a něco mi tady nech, jenom ať to tady hlídá proti jejich air supportu. Kde Arsenal Fogl? Tady. Kdyby se mi, že to ani neumíš napsat. Ale hlavně, že si hrajeme na něm čourky. Američani nás rozšifrovali. Není jak to vyrábět. There are no factories. Pauza, level up. Lepší hlavně, I like. Ale pořád globálně mají o 5 milionů víc mrtvých nepřátelé. It's a war, kolikže máme? 60 milionů oficiálně druhá světová, jak se tam blížíme? Jsme v půlce zhruba. To hra za Sověty, tak jsme měli 40 milionů, myslím, že na konci jenom bojových ztrát. Yeah. Jugoslávci chtějí Bulhary, bleee. What the hell is happening here? Irán válčí s... jo, okej. Okay. Moskau. My se vylodili ještě v tom... fakt, ve soft underbelly. Nejvně jsem si myslel, že nákladňáků máme dost. A další, tentokrát Antwerp vylodění, fuck off, to nedáte.
Reichskommissariat Nederland. What the fuck? Okay. Kriegsmarine posíleno. Befehle? No, já už tady jako nemám co dávat, víš, takže... Takže boostíš. Něco, vykazujeme činnost. Já další pokus je vylodím teďka u Rotterdamu. Praj neúspěšně. Pozor. Groningen, vidím, jak se tady něco plaví, jo, další vylodění u Groningenu. Ne, jako Leeuwarden. Špína jedna. Ne, oni se zkoušejí na každým malým cípku země, které ještě nevyzkoušeli se tady vylodit v té Evropě západní. Co je kurva tohleto, co se to děje na jihu od Švýcarska? A to je další, to je jenom další vylodění. Jenom další vylodění, je. Takových tady máme za rok pár. This is way too stressful. Cavity my... Oh. Space. Zkoumali jsme radar, neskoumali jsme radary. How quaint. To zas kde? Dangerous Naval Invasion, severní Francie, fuck off! Hanze, pole! A ještě Německo. A to jste tam jenom dopadli nějaký ty skvělý vodě. Všechno to jsou jenom Britové, to mě dostává. Yeah, we're losing, why? Nenechte je establishnout žádnej fucking beachhead. Ty vole, já nejsem Reichsmarschall, já jsem Reichsprotektor, ty vole. A už tam chybí jenom 10 000 zbraní a to je myslím, že jako dobrý. A naše produkce je co, stovka denně? O jakých zbraních se bavíme, o infantry equipmentem? Zbraně. 900 denně. Nice. Již ani to nestačí. No, jak se na tom letecky? Co mi tady zbylo? 400 stíhačů. Můžeš, myslím, že deploynou další, já myslím, že tady, že máme jako hodně těch. Já můžu asi použít nějaký sranda letadla, co jsou tobě k ničemu. Já myslím, že my jsme jako overachieved, že furt máme, ale dobře, už jenom 300. No, tady víc nevyčaruju. Tak technologicky nadřazený jsou, to tak budou dělat technologicky nadřazený věci. Budete lítat na AV, jich mají tam nedoletěj, ach jo. Fucking South America. Tak, morál plus. Ježimara, cože, co zase tohle? How is it looking over there? Oh dear.
bylo líp. Not much fun at Stalingrad. U nás zkus udělat něco s tím u toho Nice. Ta u Marseille, v té Itálii prostě. Tady mám lehký divize, tak jo, jdem na ně. Můžeme tam poslat Flut Zoik? Jo, můžem, fuck it. Už máme ten zvýšený dolet, proč ho nevyužít. Další naval invaze, Groningen. Čašci. Argentinci? Na zbráněj. Já, yeah, that's a foreshadowing. German Reich versus Argentina, what the fuck? Argentinci na nás útočej! Wait. Ne, fakt, Argentina, ty vole. Pau 2, bereit! Takže bysme měli továrny. Ty vole. Argentinci ze severní Evropy, afuera! Nedobít Torino ani náhodou. Tohle stojí, ty vole. To je kreslení tohleto, to je kreslení po mapách. No. Jesus Christ, Britové dobili půlku Španělska, já už nechci! Itálie se rozpadá pod trojnásobným vyloděním. Robili to Torino. Ne, protože tam mají 6 divizí zalezlejch. Concentrated Armament Program. Oh god, Moskau. Už ji skoro máme, jenom tady musím řešit ty stejný problém, že nás máme na zachyl, máme odříznout tady takhle. Je vykopeme, ne, nevykopeme. A nejvíc skaft invaze varas. God, I hit Spain. Spell it without the S. Bulharský patriarchát byl obnoven. What even? Centimetrický radar, ok, jdeme dál. Phased array, hip array. Jo, tady pivník píše, jakoby neznal poslední patch play. Britů se dá snadno zbavit dobytí Francie jedním vyloděním. Ne, ne a ještě jednou ne. Tenhle ten patch to kompletně předělal, takže ne. You are wrong, dead fucking wrong. Tohle je strašné. V té Itálii je hrozný bordel teďka.
Další vylodění, ano, pokročili počítače. To byly Antwerpy, ty vole, protože samozřejmě. Dvojitá invaze na severní hranici. Rejše. Magicky se tady objevují britské divize. Já si vyškubnu. Why is it going so fast? Máme moderní tanky. Tank, ne, že jsme mohli to. Vole, v Nizozemsku tady máme... Co kvůli s tím dělat? Fucking containment bridge tady, ty vole, v Nizozemsku. Tak, obecnou šikanu zahájit. Tak, co je ta tvoje kapsa tam nahoře? Oh lord, oh lord, oh lord. Tak, dobrý. Francie zase a Nizozemsko trošičku zabezpečený, ale Itálie furt. Demonstration of military achievements. Yeah, we've achieved... I didn't do fucking shit! Oh dear. Daří se aspoň Japoncům nějak? No! A jo, oni přišli úplně o Čínu. Ale zase, ještě tak koukám na ty ostrovy. Tak se nemají úplně nejhůř, no. Akorát je úplně nezajímá, co se děje v té fucking Evropě. Kde bylo Japonsko, když padly německý úvaly, no? Nippon Pils. Koncentrujeme, ano, koncentrujeme. A to je finální research v tom stromu. Nevím, co tam naťapat. Já mám takový nablitej heads-up display zpráv, ty. Kanonen. Jesus Christ. British has mer alkebier, co? No divisions in basic training. Lol. Ty jsi zrušil trénování? A já jsem všechno vytrénoval, jo, už je konec. A možná ta jižní Francie, jako tam to. No tam mám, jako. No, jenomže já nechci nic posílat ze severu, protože tam zase se vylodějí pod... Já jsem poslal pryč. Nebo vytrénuj nový divize, jestli máme surplus, což nevěřím. Nemáme za co, nemáme co jim dát, nemáme zbraně, chybí nám furt 30 000 zbraní nebo kolik. Jižní Francie, já nějak neošefu, tam jsou vylodění v pěti různých bodech. To je prostě... Barbarossa musí skončit brzo. I
první, co brzo skončí, je moje sanity, podívej se na to. To vidím. To je prostě 35 amerických divizí v Itálii, co s tím mám dělat? Jako lehce bombardovat. Jako letecky to tam máme zvládnutý dobře. Mnichovského letiště můžu ještě trošku pomáhat. German Army Invincible. I'm not gonna say anything. A ještě jsme neprohráli. Britové zase byli podezřelé tichý, o 30 divizí v Jižní Evropě. Je to 60 přátelských divizí v Jižní Evropě. Ale co? A 60, cože, 60 britských divizí v... A? Peloponeský ostrovy? Východní Balkáni, vylodění, fuck oho. Novgorodská báze nemá zásoby. Ta... Zase... I tyhle se pedí trochu padej pryč ho tam tak. Potřeboval, aby ten polní maršál koncentroval prostě útok jako tady na ten krček a nemusel se to všechno dělat sám, jenom že když podám, že má útočit, tak mu zautočí po celý frontě. Kéžby ty rozkazy prostě fungovaly. Kdyby bylo něco. Mr. Schmidt update. Tyhle Barbarossa, mein Gott. Kolik mají Rusové to? Furt 250 divizí, možná ještě víc. Of course! Ale ta Jižní Evropa se možná trošku stabilizuje teďka. Italům došlo, že když mě budu srát, tak je budu proklínat v datových souborech. Let's look at the war stats. 15 mega našich mrtvých, 20 a půl jejich. Jak kdy máš 15 mega? Já mám celosvětovou. German Soviet je... German Soviet je Reich. 37, Sověti 7. German American War je OSA 6 milionů a spoje si 14 milionů. Jsem koukal na Global. Je. Tak si hrajte tyhle s šifrem. Můžu pomoct Jižní Francii nějakým letadlem? Ne, nemůžu. Než jsou stíhače, co by šli nasadit, jo, no to je dobrý. Všechno nedoplnění ztrát. Všichni ty veníš, ty tady cifry nad náma, jako nován. Tak ať si hrajou. Dobrý, dobrý, tohle je dobrý. Španělsko už taky trošičku se tam nacionalisti začali bránit. Ne úplně efektivně, ale začali. Vole, co ta uzavírka 114. divize? Se nekoná, koukám. Co brání Moskvu? Tři divize, pšeš!
Švýcarské zlato. Ano, my tam mají to, že jo. A kurva, nová námořní invaze, masivní, ty vole, na třech, na čtyřech bodech u Lávru a proto jsem říkal, že nepůjdu do té jižní Evropy, přesně kvůli tomuhle, ty vole, už je to tady. Je to kurva tady. Ty vole. No tak tohle bude další úplně održku, bitva o Francii, 50. Building destroyed, no to mě těší, ty vole, díky hro. Very cool. No kolik se jich zase vylodilo? 20 divizí! Jej, minomety, cute. No, pomoz tam je trochu z druhé strany, italský ajíčko. Kto chceš moc po italským ajíčku, bratře? Na falším Jäger, jedete po svých, já vím, neortodoxní, ale je to potřeba! Kurva, mám tady flek odpornej! A všechno prohráváme tady. No tak. Já nemám leteckou nadřazenost. Vole. Když opustím leteckou nadřazenost tady, tak padne Itálie, ty vole. Dostání tam ty jednotky trochu, jako to máš všechny v tomhle Havre, to pak... Máš penále za to, když jsi takhle namačkanej. Abstand halten! Jděte do toho bodu! We're not allowed. Další mega obklíčení. Zeig das ihnen! Mě to nebaví. Bereit zum Ausrücken. Ziel anvisiert. Aber ich habe hier nur 2500 zbraní, to je skoro nic. That's adorable. Ihre Befehle? Jak to je zase další hromada sovětských divizí v háji? Oni tady vypadají, že obklíčí hromadu zase italských divizí. Ne. Wow. Kamery. Zpátky k tomuhle teátru. Čímáš se vyloďuje ještě tady? Chile! Co mi tady vyloďuje? Tak. Dobrý. To je byla další ta... další buchy, kolik divizí zničených. A tady zase seru kostky. A už já se všechno. To je to takhle. 15 cm kanónen! Please defeat the Soviets. Já se snažím. The Reich needs you! Ha!
pak i podpořit své homies. Skoro už jsem jako u Moskvy, doslova jedno políčko od Moskvy. Takových letadel, co tady mají do prdele. Na tu Francii neubráním, ty vole. 40 divizí tady mám. Já s tím I fucking can't! Jak to udělat tak, že se stáhneme za Rýn? Již možná ani to ne. No! No, jo! Moskva je naš. Ne, is it? Ne. Ne, už tam prostupuješ. Ah, Moskva je naše. Tak, zdejte se, please. Moskau ist unser. Ne, 88% mají. Verdammt! Tak nechci brát další tam. Ty vole, jak můžou mít Britové takovou masivní armádu, že bojují na třech frontách a vychází jim to? Jo, my nemáme Stalingrad. Oh, that's not nice. Oh, you don't won't have much fun in Stalingrad. Zeig das ihnen! Čiž Itálie se zase vylodila v Africe. Jo, to teďka potřeba, abyste dělali ofenzivní operace, když se tohle děje v Evropě. Tak jste úplně... God damn, they're useless. Ihre Befehle. Víme hlavně dobít Cherbourg zase, ty vole, a odškrtnout tyhle ty pazdráty. Letecká nadvládla somehow máme. Field control. Fire control systémy. Door. To monopulzní radar. Dušný hangáry, sure. Supermotory od Messerschmitta, sure. Tak máme Cherbourg. Máme skoro Cherbourg. Že Chile se vylodilo ve Francii, vole. A o tom je potřeba hrát s nějakým modem, který limituje to, kdo se může přidávat do jakých frakcí, protože pak tady máš jako takovýhle veselosti. No, definuj veselosti, ty vole, my jsme tady úplně na hadry teďka. Vůbec se mi nechce stahovat se do Paříže, no sir. Já se trochu bojím, kolik z toho budeme muset dát. A mám 60% world participation. OK. Ihre Befehle. Agent op, agent zajat, nevadí. Zase lezou na Paříž. Ihre Befehle.
Jo, Itálie si zabrala Tobruk a myslí si, že je velký král. Já dám tohle, to je spazma. Moskva firmly secure. To je fajn. Já tady mám actual living hell. Zas mají 2000 letadel tady, kurva. Tak nějaký stáhně z východní fronty, tady už jich tolik nepotřebujeme. You sure? Jo. Vezmu si jak Geschwerdy tady, no problém. Jo, ty paragány jsou obklíčený, který bych zrovna potřeboval. Tady, tady s nima utočíš. A... jedno. Tyhle, ta Francie, to je takový bordel, bože! Yep. Takový humáč! Já to stáhnu do Paříže, já to nenechám padnout pod ruč. Angetreten. Dvě políčka od toho, od Stalingradu. That's lovely, but... A už lezou do Paříže, zmrdím. Loyalty to the Führer. Ausrücken! To zas. Západní Balkán, naval invasion, of course! Pff. Proč na nás útočí Jihoafrická republika, ty vole? Okej, okay, tak ty už jsou komitnutý tady. Já, mě se moc nevenuju chatu, ale I'm kind of busy over here. To je autosave, to není ten. Jo. To není kapitulace. Máš Stalingrad? No. Ne. Filipíny kapitulovali. Ej! To je dobře! Ty byli proti nám. Musíme udržet Paříž, než se vrátíte z východní fronty. Ale 8, kolik mají? 90, 92, to musí 93, to musí být, když prostě vezmeme ten Stalingrad, nemůže, já si k němu nemůžu za boha dostat. Tyhle Britové jsou u Štrasburgu, kurva. Tady jsou stealth divize nějaký. Kurva! Já už nemám jednotky. Angetreten. Tak se stáhni k Rýnu prostě a nech to, nebo jako do těch, že jo. Já nevím, kterým tady můžu nakreslit frontovou linii, protože to máš smíchaný s těma
na východní frontě, ten German Theater. Já ti tam hodím. No, už jsou u nás ty vole, jsou v Německu. Protože Švýcaři je nechali hezky projít, jo. Pri Himmlera. Ah, Herr Himmler. Ty debile zasrany, ty vole, já nesnáším to kreslení těch ordrů tady. Ne, prostě já nemůžu nakreslit čáru, ty vole, přes víc. Postavím fallback lineu a ty se držte, vole. God, I hate this. Stalingrad? Kole. No. Je tam. Je tam. Stačilo to? Stačilo to. Please help. Dobrý, jak co nejrychleji zabrat jako teritoria, který potřebuje, až můžeme udělat ty Reichskomisariáty. Jo, počkat, on tady... Jak to teďko ne? Protektorát. Aha, Reichskomisariát Ostland, ale oni nemají... počkat, to bude trochu... Prostě bude trochu složitější. Udělej to správně a dobře, prosím. Takže Reichskomisariat Ostland, ty mají... Dejím na tohle... A jo. Se budu muset hádat se všema o území. No, udělej nějakou celistvost pak a něco krajního jim ne. Steinerův útok se vydařil, já. Ty jo, ale bylo to jako bolest, velice bolestí. Já tell me about it, ty vole, obrana skurvený Francie s 20 divizema proti 60, lovely. Já se nám podařil, jsme trochu číznout ajíčko. No, Victory Pointu máme 2500, takže... No, ono je takový... Měl by se to jako... Jakoby přesázet, protože máme prostě tolik toho... Tolik jako war score. No, tak to je. A to, co jsme všechno vytrpěli. Já už ani nevím, kolik jsme ztratili, protože ono... Taky doteďka nepřidali kouknout se jako na minulý války prostě, jo? Aby si třeba věděl, kolik jsme teda nakonec... No... Hezký miliony tam byly. Jip. Bereme všechno.
Já vás přesázím, my máme víc bodů. To není... Co je Dornot? Nedostanete. Dornot, přeme se z Itálii. Co je Dornot? Kde je Dornot? Já si srandu. No proto. Hotovo? Vememe si jich tu. Čučky peninsula, ano, vememe si tomu taky. Nějaká placka, kdo ví, no, kde. No, to finové. Protože je to Mongolsko, říkám, my si jebat, že takže bude, šaháme až do Mongolska. Hardil. Ah, finish. Virumma a Tartu. Berem. Dáváme Finům. Ne, to Estonsko chci, protože to jsou jako naše Reichskomisariats. Jo. Jak rychle jsi se schopný dostat do západní Evropy přes vlak? No, deployujeme všechny letadla, mají to tam zakrané. To nemůžeme to... Kartu už neuberem. Tak to zůstane takhle. Finové nás přeházeli, jo? No, tak... Dobře. Ale teda všechno území to, jo. Myslím, že se pokradli, co se mohli. Calculating effects. Crash. Please pauze. Tak. Now a witness Western Europe. The West has fallen. Tak já udělám ten. Reichskomisaria Moskově, na něj naštěstí máme všechno území. Kde je? Já mám záškrt. Je dobrý. Reichskomisariat Kaukazien. Kavkazský. Já jsem se tím mrknul na prototypy. Reichskomisariat Turkestán. Jet Fighters rozhodně. Maňas se vyleveloval, lepší traky. Ural, jo taky, jo to ten, máme to. Here comes the snowball, ty vole. Nemůže dorazit dostatečně včas. Helikopter, centrifugu. Taká prostě tech do věcí, co? Provizory, let's go. Ano, Volga Něme, volští Němci budou mít svoje město zpátky. Kam chceš přeorientovat výrobu teďka? Máme 50 nových továren. Vidíme. Teď hlavně, už můžeme autárky. Jak to, že nemůžeme autárky? Potřebujeme auto. Nejsme ekonomicky nezávislí, jo, furt. Ne, chybí nám ropa. To sovětská ropa nestačí?
Klidně ne. Vylepšit ten, vylepšit Kavkaz, aby... Protože ono se to nějak divně jako počítá, protože ono by to mělo být my nebo naši papec, a že mají tu ropu. Jenomže ono to myslím, že počítá my a jeden z našich papec. A těžko říct, který. Ještě occupy territories. Tak, nezařazený letadla. Takže já pomalu začnu ordrovat letadla na západ. Jo, letadla hoď zpátky, no, tady... Itálie jezdala Vladivostok, okej. Tak si to užívaj. To pořádně velký letiště na tyhle strany, to je nějaký tisícovkový letiště pod naší kontrolou ještě. Jo, a... Westfalen, ano. Polenin. Já ti tam hodím nějaký jednotky do toho tvýho polního maršála, takže tam si hoď to. A já tady musím ještě uklidit Turecko. Jo. Tyhle ty dvě armády, tak ty si tam můžeš to, ty si tam můžeš vzít. Jo, oni se teďka rozmístujou. Nic, co budou dělat s Vladivostokem? Who cares? Tak rovněž letadla. Jočka, tady je komisariát Ukrajina, jak to, že nemůžeme to? Protože to je 2025 timeline. Dve, jestli to dostane Bandera. Kde je tam Reichskomisar pro Ukrajinu? Tam bude ten, jak vypadá jako Hitler, ale není to Hitler. Bandera. ten Erich Koch, myslím, že se jmenuje. Erich Koch? Ne, Erich Koch. Koch? Jo, teď ještě západní frontu. Já, byte. Erich Kock. Boch. Tak. Komm zu Hause, Bobby, komm zu Hause. A už tam chybí jenom hromada nákladňáků, to se dá spravit. S novýma továrnama, jo. Já to zpomalím, a ano. Tak, meine Herren. Tak, já bych něco řekl Švýcarům, ale nechci být zprostý. Jo, máme nějakou novou facilitu, aerodynamickou tu. Kurto tanka. Fall of Rome. No tak. Kdo to dobil? Jako to be fair, teď už Itálie kapitulovat může. Join me. Nebylo by to dobrý, ale... I still hate him. Už by to nebyl kritický failure. Tak come home, brothers. Tak to ty moje nový letadla už jsou tady. Deploy! Někteří si nevlezou, no problém, přesedlejte. A vy se tam taky nevejdete. Kurva, potřebuji víc letišť! Angriff! Aby se vyznal, kde jsou ještě nepřiřazený letadla, ty vole. V Rusku jich je teď plno. My vlastně všechny můžeme poslat
To jo, ty si. Jde to nějak balkem, jo, takhle nabalkovat. Jenomže jak to nabalku, aby se rozdělil nějak rovnoměrně? Jde nějaký shift drag pravý, aby se rozdělil rovnoměrně po letištích, nebo není? Když je přehodíš k těm svým armádám, jak ta armáda, jak má nad sebou to letadílko, tak no. tam když je klikneš, tak ono by AIčko mělo házet jako po letištích, jak mají být. Tak to je dobrý. Tak. Letecká základa v Šampaně je brutálně důležitá pro tuhle kampaň. Protože má kapacitu 2000 letadel. Já jdu vyřídit ten Řím. Okay. Proč jsou zase všechny tvoje divize u Švýcar, který jsou neutrální? Nechápu, protože dostali tyhle ofenzivní lineu do Francie. Já teraz musím delete all order, vole. Abych mohl postavit ofenzivní lineu, tak musím nejdřív udělat určitě frontovou lineu, že? Ta se nedá nakreslit vůbec. Vyplňte boha. Ne, to kreslení je rakovina přirozenýho stylu. A teď jsi tu frontovou linii dal zase na to, na Reichskommissariat Belgie. No jo, ale já i nemůžu nakreslit přes víc národů, to je prostě v prdeli úplně. Já chci, aby byla od Lucembursku. Tam má všichni ve válce, můžeš nakreslit na celý to vylodění jednu frontovou linii, prostě klikni jenom na tu frontovou linii, nic nekresli, ono se to hodí od Švýcarska do toho. Počkej, jak to přiřadím teda? Kabečka, která to je divize? Kterýma to kreslíš? Teď nekreslím. A tady je to. Můžeš dát i... jako Reichs... Jo, počka, ono to je náš ten, aha. A můžeš dát normálně frontovou linii takhle polního maršála jako linii. Tím pádem oni se hodí teďko na celou plochu. Ty jsi dal teďka... do Španělska. Jo, takže už můžu kreslit offense, jo? Jo, teď už jo. Ta se nenakreslila, ne, ještě řekni. Co je, kurva? Já to totiž nemůžu... Ježiš... No, lepší. Drawing this line was fucking offensive. Přesně, ty vole. No. Všude úspěšný průlomy. Až na pár výjimek. Samozřejmě můžou za to Maďaři. Za Švýcaři. Jo. Švýcarská konfederace nám dala embargo. 45, ty vole, no. To uteklo. No. Fungujou nám ještě multicharge kanony. Ano, fungujou. Ej, borci. Up. Já nějaký Michailo Pavlenko, je to. No, ukrajinský komisár, jo. Tak, Foudraj opět bombarduje Anglii. Such is the tradition. Máme Rumunsko, já jim vrátím teritorium. I'm a merciful god. Tady máte zpátky to, co vám patří. Tady ty jako
Jak dobijeme Marseille, zmrdí, vole. Five territories. No teď, jak vrátím sakra general governmentu jejich území, který tady měli to... Indie útočí na Stuttgart, God help me. Hello, have you been looking for technical support? Nein! Já bych vyskoumal Hitler drony, ty vole. Ano, Hitler... Hitler dron. Das war ein Befehl! Ah, perfection. Tak, pistols. Air Wings without missions, kde jste? Walter Novotný! No shit. A? Už máme 6 Arsenal Foglů připravených. Oni jsou po 20. Ty se vyrábějí. Po 20 formaci, musím mít formaci, jo? Ano, no. Jo. Ty vole, to bude jiná flotila. Co to zase, tady jsou průlomy, ty vole, Amerikány, šo švajne! United Mexican State, United States, United States, Free Front. Vole. We need reinforcements. Před na Marseille. Untrémen. Tady za 2 měsíce je konec války. Yeah, you fucking wish. Reichsautobahn. Tak můžeme něco to, něco tady zajímavé. Free doky. Třeba Reichskomisariátu. Celá, nemáme free doky. Nemáme national focus, wow. Dáme si Totaler Krieg. Totaler Krieg. A uran mašiny už mám, máme, no to je vlastně... Jako? Měli to? Já se dívím, že ještě ne to, že ještě se... Tvé jako... Ulm dobili Britové. Nic necharakteristického. What are you talking about? No atomovky. Ono jako tady se dají vyskoumat relativně brzo, teďkon s těma novejma těma, že jo? Hey, hey Dover, hey, hey Londýn. You gon' get! Dobře, tak můžeme asi začít novou bitvu o Británii. No počkej, ještě osvobodíme napadenou část Německa, Stuttgart and shit. Nad Němec, jo, ono jich je tady, oni tam furt mají 3000 stíhačů nad Francií, okej, okay, no tak to se střeleme dál, no. Pracujeme na tom, my jich máme 3000, oni 2-3. Umlátíme. 19-1 máme KDčko. A tady máme... Ne. Greifswald, standing by, co to je? Transport letadla, aha, to jsou ještě z východní fronty borci. Grossdeutschland! Tak, Stuttgart bude osvobozený. Strasbourg už je.
vznikne tam SAS, Sturmabteilung Stuttgart. I see that franchise. Mají o 8 milionů víc ztrát než my. Motherfucker. Kdo u nich nejvíc trpí? Britové, 4,5 milionu mrtvých Britů. Ty vole, to je actually velká část jejich populace. No, měli poslechnout toho Mosleyho, nechodí do té války. Mhm. On tady ozval tě, že jo, když fašneš Británii. Jo. Já nemůžu rozkliknout, když není u moci, co? British Union of Fascists. To... China will grow larger. Vypadají Mustangy všude po Paříži. Víš, my tady máme Rusische Freiwilligen divizi. A ono je celkem dobré, ale jako to... Máme svoje nový good boys, jo? Tak, nový vědec třeba. Heinrich Fock? Co můžeme? Oh! IC. Začne, já teda začnu zkoumat MRBM, aby jsme potom měli ICBM. Jo, a s těma pozemě nemáme co dělat. 200 prostě... tisíc zbraní, dobře, tak já beru... Máme nedostatek 200 tisíc waffen, jo. Ne, máme 200 tisíc zbraní, jakože navíc. Jako surplus, tak Division Training já? No, ty jsi snížil produkci. Já jsem snížil produkci trochu, protože jsem to chtěl hodně někam jinam. Jo. Borci, jak Švéd ve 13 nemají co dělat, já pato. Angriff. Já se dělám nový ty... Luftwarge, Airframe. Jo ne, to máme Grive. To jsou Improved Large Airframe, to jsou strategický bombardéry. Jo, my to vyrábíme. Máme 123, můžeme vyrábět víc. Jo, moderní tank máme vlastně. E-50. To mělo jakou přezdívku? Žádnou, to nestihli vyrobit. MRBM nepůjde, protože nám schází breakthrough pointy. No, časem. A nikde nemáme? Jo, máme jednu fyzickou, tak Uran Machinen. Jo, ten se dělá a nic jiného neumíme. Udělá Uran Machine? Jo, Oberbayern. Tak krok k tomu, aby si mohl atomovou bombu. Jo, ale není zadaná, ona byla rozdělaná, fucking hell. E50 měla být Panther 3. Oh well. To nestihla ani Panther 2, už bude Panther 3, vidíš? Progress, mein Freund! Ten postup, kdy se to zastaví. Vidím snad Novej Zéland. Tf. Je někde Anzak? Je to možný? To vypadá jako 84th Rail Splitter Divize United. 340 tisíc zbraní z Ruska jsme dostali. To bude ono, no. Vybavení hodné. Líbí, jak od začátku invaze 3 roky zkoumáme ten raté, ale jak se furt přicházeli o tu Paříž, tak se... No, furt nám vypalují papíry. To ty záznamy nemůžete posílat do Německa. Nein, nein, das ist nicht bezpečné. Nicht gesichert.
Já ten teď jako děláme doma, tak bude hotový za 2 měsíce necelý. OK. What's up? Prej na autárky splňujeme všechno, jenom kromě all core states control, jo, musíme vlastnit naše core státy, takže prosím. Karos Ruhe, potřebujeme domlátit. Zaber Baden. No, na to tady mám lidi. Angrev. Pak Baden, ještě i ten Karos Ruhe. Tam už jsou vyčerpaný. Jako stát Baden. No, tak to je všechno to, že jo. Hej, Stuttgart, Karlsruhe, Milheim. Vrať nám zpátky naše hranice. Aj go. Dobrá tedy, tak takhle i kdyby tady vidíte, že i kdyby byl jako operace Overlord, tak stačilo jenom kapitulovat Rusko, že jo, dalo by se to otočit. Totálně krík! Že máme dalších 700 000 rekrutů. Tak. Ekonomická autarkie za 2 políčka, hotovo. Potenzí. Můžeš si to představit, mít ekonomicky nezávislou země? Je. Yeah. Musel se kvůli tomu dobít jenom celou Evropu. Máme National Focus, tam dáme. On je to plný. Já máš to doběj zpátky, abych tam dal tu autarky, že? No, tak Mulheim bude za méně než den. Tichni, ať tam to útočí. Je tam 47 divizí útočit, it's silly. Quite silly. It's rather silly. Tak, můžeš. A, konečně. Tam najednou naskočí továren, jo? Koukej. Okay. No, za 2 měsíce. Tak, Reichsprotect Aktion jsou teda. No tak připravíme invazi do Anglie, ne? Říkám, že teď tam nemohlo zbejt tolik lidí po tom, co tady všichni to. Mimochodem, konstantně je léta v kuse bombardujem. Ne, Londýn má pořád celou... Ale to... Ale to jako bombardování... Každopádně. V3 kanonama, to není jako nic moc. We have come dedicated and committed to the task of destroying every vestige of enemy control over your daily lives and of restoring upon a foundation of indestructible strength the liberties of your people. At my side is your president. Jdeme integrovat Alsace Lorraine in Elephant. Why wouldn't you? Dáme si ještě trošičku toho London Blitze, když už. Kampf geschwärde. A myslím... Dobrý, no, tak se nám za asi 32 dní se nám vyskoumá Landkreuzer.
A první Arsenal Fog... Potřebovat. První dvě Arsenal Fogel grupy jsou deployed. Tak je hoď nad Anglii, už tam jsou. What you think I'm doing? A je to po 10. Ne po 20. No po 10 dokonce. Já je potřebuji vidět, jak vypadají modele, protože já jsem vydal takový ten goofy ass model. We are deploying. A mají jako speciální operaci, jo. Co oni umějí dělat. Benelux bad, co? Incoming raid. Jak ti zase ten, zase. To ako. Takže 20 Arsenal Foglu letí nad Anglii, oh yeah. Ne, no mission assigned, co oni mají za mise? Stupný. Air superiority a interception. Tak jsou to prostě lítající letadlovky, no. A jo, ale mají větší pokrytí. A oni hlavně generují, mám pocit, že větší to, větší jako air power. A už tam letěj, už tam letěj! Woo! Look at it! It looks so goofy! Jak, jaký eskort je to pidí letadílko? Oh! Hello, Turecko joinked. Arsenal Vogel! Vítejte v Crimson Skies timeline. Oh, it's adorable. Jdu si pro tebe, Winstone. God damn, to má hrozný, hrozně pěkný vibe, ten Arsenal Vogel. 6 motorů. Ale nemá to ploutev, takže jak to zajímat, to musí mít extra flapy. Tak jo, OK. Wir müssen. Panzer Schreck, research. Pane Walter? Nesmíme být nepřipraveni. Tak něco, co nás někde ohrožuje. To vypadá. Mimochodem, druhá africká kampaň, jo, běží. Tentokrát se to vzali z druhé strany. Oh. Cool, I guess. Jo, mutter sheep. Tak jo, situace nad nebesy. Můžeme dát to. A, můžeme závodit s Američanami o bombu. To je... A, jo, počkej, vlastně, můžeme udělat tohle z toho. What, was doom? A změnili jsme barvu, teď jsme Greater Germanic Reich a Berlíne Germania. Takže už jsme takže už jsme Grossdeutschland. A měli bychom teďko mít možnost postavit Volkshall. A, myslíš to, co je v Brně? Ne, furt tam jenom Reichstag. Takže už jdeme do Wolfenstein a High Castle timelineu, let's fucking go. Tak, generál Totenkopf, kde? Rheinmetall se vylevloval. A nejlepší, máme vymlazený, nemáme, máme jenom ty. Máme Axial Jet Engine, ještě nemáme proudový motory. Autarky je za měsíc. To celkem pozor. Já jsem je dal zkoumat, ale je to už nějakou dobu na streamu. Všechno vede SS. Je možný, že jsem o tu facilitu přišel. Ne, už zkoumá se to, ještě to bude teda 207. Hele, je květen 45 a místo porážky Německo se stalo Grossdeutschlande. A no, jako, you know. As you do. Some, you lose some. Každopádně totální šikana Anglie pokračuje. Třeba nějaký? Jo, a tady teďkon zničím... Jak to, kde vzalo belgický Kongo 29 divizí a proč jsou všichni v Alexandropolisu?
I have no answers for that. Pěle. Incoming raid, šance na úsp, šance na odražení 58. Jeho Afričani v Tel Avivu, s Bohem. Jo, co uděláme s Tel Avivem a s Jeruzalémem, Bobby? Alright. Docela rád bych se naučil, jak se plánuje námořní invaze. Jo, my ani nemáme žádný mariňák, to budu se vzít normálníma těma. Vybereš divizi. Já mám celou armádu. Vybereš armádu. Tam ten velitel má ten takovou tu kotvičku nad sebou. Klikneš na přístav a pravým klikneš kam se... Já mám zašedlou dý kotvičku. Máš vybranou jenom jednu armádu? Já musím po jedný, jo? Ne, jakože jednu armádu, jakože jednoho velitele. Mhm. No. Byl invasion order. Takže vybrat zdrojovej přístav, pak cílovej, jo? Jo. A dej to přímo na přístav, protože když nezabereme přístav, tak to dopadne stejně jako minule. Tak já vyberu Dover a Portsmouth současně. Jo, a jestli teda... To tady už skončili... Ach, to. Ano, se to musí nějak extra plánovat, ne, tohleto? No, ono to tomu trvá... chvíli. Tak, potom co jsem naklikal zdroj a cíl ještě něco, teďka čekám na plánování, nebo? Jo, a pak budeme muset mít námořní převahu. Což s letadlama nebude problém. Jo, jinak ze západní Francie už lítají Volkswagen na Anglii. Odkaď? Aaaa! Haló! OK, jdeme nadizajnovat rate. Dajíc. Landkreuzer. Ty Leuten sie ja. Ale tam se na to dá dát věcí, jo. Oh god. No tak ho vytvoř. OK. Budeme mít kamuflovaný model. Tak jo. Main gun. Super railway gun nebo heavy naval gun. To jo, dělostřelecká nebo direct action. Direct action. Tak secondary armament. Assault gun. Secondary armament. Anti-air baterie, to dáme dvakrát. A... High velocity cannon, penetrativní, tak, moduly. Portable letiště, yes sir! Jo, fuck it, proč ne? Nesnáším nic, když to... Ale nebude se to jmenovat, bude se to jmenovat... Ty... Grosser... Ty Grosser... Ne! Kaiser Panzer... Drástaň... Reliability 77, očkej, kde můžu boostovat reliability? Tady můžu reliability boostovat, nezávisle koukám. Tak, já jsem dodělal lepší modely. Bude to vyrábět Henschel. To zvyšuje spolehlivost na 85%. Tjovan Bunker und Rax, ja? Jawohl, Chef! Kaiserpanzer in Produktion! 1,5 za rok. No. No. No.
8 Landkreuzerů ročně. A není tungsten. Tak. Já kupuju. I would very much like to know how fast it goes. Generuje se divize, ale my je fakt nepotřebujeme. This is where the fun begins. How is London anyway? My nemůžeme dělat další... Templatey? Reichskomisariáty, protože nemáme Balkán. Oni nejsou naši subjects. Máme free civilní továrny. Něco, že můžeme zatlačit na Bulharsko. I say we should build one more. Demand. Jako to. A to bylo všechno, ok. Okay. Skoro 10 Landkreuzerů ročně. That's beautiful. A tady se zase, kazí supply. Why don't? How's England doing? Nějaký letiště, kde ještě kapacita? Ano, mám. I would like to bump some more Englanda. Nikdo vede ten Reichskomisariát Ukrajina, ten má tyhle, to je frajer. Já to musím otevřít. Jo, to je docela, drip. Michailo Pavlenko. NSDAP. Roosevelt to má za sebou? Dazí. On je červen 45 totiž. No, měl by to. Jo, už tam Truman. Je tam Truman. Tak nám to nevyskočí ten event, že jo, na to, ale... Because we don't care. Jo, poslední pozemní projekt můžeme zkoumat. A autarky achieved. Jsme nezávislí! Máme zase volný 60 továren navíc. Tak s těma továrnama budeme stavit víc továren. To trvalo fakt moc dlouho. No, námořní invaze u Tripoli. A co se děje? Ale u Alexandrie. War. Taky dáme plán Z, neboli postavení říšské flotily. Alright. A co ještě něco jiného dát na té, no? Adolfa je nejlepší, že there is no election, of course. Demokracie je totiž gay a cringe. Jo, se snaží vyhledit v Itálii a tentokrát už to nepůjde, protože Italové tam mají moc těch. A až budeš mít invaze ready, tak řekni. Jak to poznám? U toho komandéra to bude zelená, ta šipříčka. A ok, tak to nevím, jestli se vylodíme v Portsmouthu, protože tam mají nadspaný těma. Jo, divizema vidím. Tože to. O, co jsi to řekl? Co jsi dovolil?
my nemáme Nebelwerfer ještě. Jo. A dej si zkomat lodě teďkon. Jo, to asi budem potřebovat, co? Jo. Tak, co bys si přál? Homing torpedoes, lol. Ačkej, samotný děla jsou třeba vyskoumat, koukám. No, jak je na tom Kriegsmarine? No, furt jí máme. I hope. Ale teď... Ale mám to, že... Arsenafogel! My máme menší zrádce. Ferrata! Kde? Dánsko. What? Počkej, čekáme jenom novou odkliknutí eventu. Já klikám na Nizozemsko, jak si chci, ty vole. A! Was denn jetzt? Začalo mi hrát Danish Song of Liberation, náhoda. Jo, to asi mi nastavený schválně. Holy shit. Achtung! Bereit zum Ausrücken! Insufficient naval supremacy. Mhm. Jo, počkej, tam hodím. X-Marine. Jo, počkej, ono se nám to asi trochu rozrostlo. Achtung! Jo. My máme... Máme vlastně i to... sovětskou flotilu. Why not? A kde se nám schovává? Wilhelmshavenu, já jsem tam poslal. Tam teda měli to. Přeletový hangár je hotový. Ale... Počkej, jdeme teda do těch lodí, jo? Jak se tam nechce, myslím tam proto. Já už plujou. Co tam Angláni mají? Já vůbec nevidím jejich... Jo. A je to tam hodně, asi se ti to nepodaří, to. Ani s leteckou podporou, tohle obrovskou. Battle of the English Channel. Máme nokťáky! A musíš to spustit, ale tu invazi. No počkej, jestli... Ne, still preparing, 50 ze 126 dnů. A ty ostatní nějaký tam máš připravený? Romel a to, ty... Tam máš... Romel může, ale proč... A vidím u všech, že jsou ty. Já už. Nemají žádný jednotky. Jo, protože tam máš naházený pět přes sebe asi. Úplně nevím, jak se... No? Počkej, to hnedka. No units assigned to this order, what the fuck? Zuhören!
další motherships. Je to furt říká nenaplánováno. Still preparing. No units assigned to this order. To je za mrtky? Je tam máš dva ordery vždycky přes sebe. A nevím, který z nich platí. Musíš, vyber si prostě jednu armádu. A to, protože takhle, ono to má nějaký limit, ta invaze taky. Tak to je debilní, protože já jsem chtěl udělat s dvou míst současně. No to jde, ale musíš ke každému přiřadit jenom pár divizí, že jo? A všechny je smaž. Nebo takhle. Ne, jenom ten první generál má jednotky přiřazený, takže toho nech a ty u těch ostatních to smaž, protože to jsou ordery, které jsou prázdný. Pošlej nikam jinam, protože tam akorát žerou zdroje. Tak dobře, ten první to má. A co ten zbytek teda? No ty nech v přístavech rozházený ty armády a až my dobijeme přístav, tak oni se tam přesunou. Takže iniciovat se musí s limitovaným vojskem. No, na to je research, my máme limit, já se tím můžu podívat, je to v námořnictvu. My máme limit 20... Jak se ten mod jmenuje ve workshopu? Plan Z? A jo. V Jutlandu prohráváme leteckou válku, ale hovno. Nasadíme záložáky. Někde měli strategický bombardéry se třeba. Jo, oni jsou všichni nasazený, aha. No, nemáme námořní převahu. Which is funny. No, stejně tam musíš počkat, až se dodělají ty... Dodělají ty invaze, až se připraví, což bude trvat ještě 60 dní. Tak co Alket? A každý nech jedny v jednom přístavu. Tam 24 divizí, takže to dokonce, jo, takže to je myslím, že... Max, jak to vypadá tady. A já myslím, že by... Káhiru. Jo, máme tam dokonce námořní výzkumový středisko. A nic do ní nedávaj, prosím tě. No. Tak, dáme zkoumat lepší lodě. My furt používáme i za základní ponorky. My jsme měli mít tu special, ne? Jo, vlastně jako máme, no. Přišli opačně do Afriky. It do be like that sometimes. Můžeme odpálit Suez. Zase? I'm about to do the funniest thing ever. To je v decisionech, jo? Jo. Blow the Suez kanál.
Můžeme ještě spustit plán Anton, že bychom vyšší Francii předali pod sebe, ale my mají celou Afriku, co? Ne, nemají. Ne, nemají právě, ale je to... Říkaj, to je, ale myslím, že vyhlásí válku, ne, to ne, to nechci dělat. Mhm. Jo, ne, Anexis... France will be able to scuttle their fleet unless German troops are in Toulon within 2 days. Kde je Toulon? Já myslím, že oni Toulon už ani nevolvádej, ne? To je v Africe. A vidím Toulouse, ale Toulon. Jo, tady. Vedle Marseille. Jo. Bys mohli z Itálie tam, ale to nebudem teďka. Už máme sovětskou flotilu a... Ale Norové nám nabízejí nějaký biznis. Tak. Invazní plán 82-126. Zde v severním Balkánu za čuňárnu. To ty Dánové. Já tam mám problém překročit to. Jo, to je vlastně... proč se v Dunkerku vylodili další ty? Zase zkoušej. No. APC shells pro lodě. A pošlu, než se ti udělá ten order, tak já pošlu flotilu do toho Dánska. Ať okay. Vyjde Dány. Kinda unfriendly od nich. No. Jo, jako, nastarali si dobu toho. Dobrýme Kopenhagen. Amerika bomber, rakety. Můžeme novýho agenta. Nic zajímavýho. A jako jo, s těma projektama by se dalo vyhrát, pokud bych to dal jako včas a to všechno to. Pane říkaj, že civilní. Nemají co dělat. Tak Dánové to jítli. Your game is no longer in sync, what the fuck? Já dám resync, to by mělo to, to by se mělo spravit. Vole, mi to... PTSD z Total Waru. Jak se jmenuje tenhle song? Der mächtigste König im Luftrevier. No. Budeme mít 11:30, jo? Biden oficiálně... Zkusíme tu Británii, tím pádem bude válka v Evropě vyhraná a tam bych to nechal. Oh great, Biden oficiálně... Ten konec bude asi nepříjemný hrát. Biden officially greenlights bombing of Russia with long range missiles. Oh fuck off. Samozřejmě pokus o eskalaci, než se Donald dostane do kanceláře. Ready? Jo. How do I ready? To nemám tu možnost. Kde je ready button? Nemáš to? Teď mám budíček, jako loudící. Oj. Jo, teď se stalo. Jo, dobrý. Jo, to byl brutální reset.
Můžeme vlastně udělat North American section a... A Justin rekrutovat... A vidíš, agenty to taky. Můžeme udělat North American section. Já jsem si klepnul do kamery, fuk. Tak tam pošleme polskýho agenta. Spojenec toho podezíra nebudou. Jak ještě bude teda ta invaze? Ještě 30 dní. Tak uklidníme tabulky. Landing by. Tady jste. Ale kdyby jsme anexovali Vyši, tak by se mohli udělat Reichskomisariáte? Ne. Francouzský? Jo, my už asi nepotřebujeme tyhle ty hajzlíky. Fortify the Fatherland. Jo, my vlastně nemáme ty... Jo, jsme zapauzovaný, když tak. Jo, dobrý. Pec. Wasserfall projekt. Aha. Projekt na foto. To už jako... trochu pasé. Nevím k tomu, kolik máme letadel. Druhou stranu. Do ponorek. Ten jsou takhle červený. Tož. Bojuje se zatím jenom v Africe a v Iránu. Kanada se vylodila v Iránu. Ne, oni tam přešli z Indie. Taky docela globetrotting. Tak, jak vypadají ztráty? No, když se odečetli ty sovětský, tak my jsme ztratili teoreticky jenom 2 miliony. Mhm. Oni ztratili 22. Kdo ztratil nej? Itálie, jo, protože si nechali pobít strašně moc těch, no. A jo, ono se mezi nás, ne, nepočítá se mezi nás Japonsko. Pau 1, ne, já čekám na ICBM, na ICBM musíme mít zkoumaný MCBM, MRBM teda, 180 dní, breakthrough body. Tak, raids available. Chodíme Big Ben. Jo, vlastně vidíš, to by se mohli. Vypravuji operaci. Incoming raid. Dělám zase pozemní továrnu. Jak jsme na tom s těma borcema? Vyrábějí Landkreuzery. A nové baterie pro lodě. Tady 73 ročně. Oh dear. Zatím nemáme ještě ani jeden hotovej. Invazní plán za 20 dní. 24 konkrétně.
Easler má nový trade. Mají Francouzi nějakou flotilu? Jo, oni mají 73 lodí. Možná, že by se to vyšší mohli anexovat. Jo, ale to teda připrav nějakou nějaký malý detaše, co vlítne do tu lonu, aby nepotopili ty lodě. Jo. To bylo škoda o ně přijít. A intervence v Beneluxu, tak samozřejmě. Tak prosím, pojďte. Už je to hotový. Pilnic? To je hotový? Můžeš těm Himmlerovi a tomu generálovi dát nějaký trades. A Himmler. Točná doktrína, let's go. Charisma. Expert na pěchotu, cool. Ačka, do toho nepolezu. Tak, 16 dnů do invaze. Námořní převahu teda máme, jo. No, někde tam krouží jejich loďstvo. 50 no, jejich. Tam jako 500 bombardérů a... navíc. Bych je všechny našel. Tak, reverse D-Day, ano. Tak normální D-Day už jsme měli, tak teď si dáme opak. Special project available, jo, ale nechcem. Modify officer core. Befehle. 10 dní. B-Day, ano, Brit Day. Dá se udělat Reichskomisariát v Anglii? Jo, v Anglii dá. Mothership. Další tři mothership ready to go. Naval invasion v Itálii. Aha. Američani. Je tam se Dietrich a jeho SSAčci, takže to... no, takhle, tak počká, tam nahodím... 4 dny a můžem. Na naval invasion support. Tři dny.
Dva dny. Když teda tam mají těch divizí jak najebáno, takže... Podíme. Máme transportní letadlo. Jeden den. Tak jo, můžem. Tak jo, můžem? To spust. No. Puštěno. Plouch, plouch, plouch. A se dostaneme strašný penále, protože to nejsou mariňáci, že nemáme, takže... We do not believe in the Marine Corps, já? Věřil bych, kdyby se měli Marine Corps. Tak až dobereme Portsmouth, tak můžu vzít a ten zbytek tam, jo? Ale hnedka je roztáhní ze, jako z toho přístavu všude možně, protože oni tam teďka vidí, že tam posílají další jednotky. Já jsem, mám nakreslit frontline nebo offensive line, jak to mám počmárat? Já bych je dal ručně, prostě jenom jako... Když máš vybraný ty divize a mačkáš S-ko, tak ono ti to vybere půlku. Ale zbourali jsme Big Ben. Šup. Lampanze beraj. Ty vole, měsíc se budou vyloďovat. Když trochu roztáhneš, tak tam poslat všechny možné jiné divize. Máme volný. Los! Máme ty transportní otázky. Nejdřív musím dostat kontrolu pod nad jednotkou. X-Marine Werft. Tyhle měsíční vyloďování. A zíleve. Mi neříkej, že bych nemohl použít Dunkirk, abych se vylodil ještě v Doveru najednou. Ty Faustvajky, jak jim tam pomáhaj! Ke komu budeme přátelstější, k Číně nebo k Japonsku? Tak k Číně, ne? Když jsou na tom líp o poznání. Right. Dvě divize už potřebují na RR-ko. Možná jsem to zkusit jako kolem, jako tile vedle toho Portsmouthu. Suicide what the... Jo, asi ty mariňáky budeme potřebovat, takže by se měl nějaký vyskoumat. Používáš chystáš falší migry? Jo, jsem trochu pomoct tím. A? A? Jsme tam? My jsme tam. Ne? Ano. A jsme tam? Jsme tam? Nevím, nevidím. A teď musíme, zatočit někam jinam, hnedka z toho jo. Pryč. Tak jo, rozvětvil jsem to. A mě na tom bodě, na tom přístavu musí někdo zůstat. Jo, já jsem nechal hlavní tělo armády.
Jo, teď jako je nejlepší smazat všechny ordery a nakreslit ho tam znova, protože vidíš, že tam je jich je tam 50. Takže tam prostě dáš jenom na jeden. Já udělám frontline a offensive lineu, ne? Ano. Ne, ty. Takhle. No, takhle. A reinforcementy teda tam poslat. Pevně, že oni na nás jako budou full útočit, takže co nejvíc to roztáhnout pryč. Dělám na tom. Tady ta totální letecká podpora musí být prostě esenciální. A jsi se přetížil supply, tím, že jsi tam poslal další ty. Já to cancelnu. Dám jim to jako... Tam jsou, teď už je to jedno, že jo? Těch už tam žerou. Toho Romela nebo kdo to je, musíš poslat pryč zase. Zpátky do Francie. Dva. Přetížil supply, tam je schazujem ty vole supply. Jo. Tam máme furt jenom jako jeden přístav, jo, takže ono to jde. To se přesně stalo minulou invazi, že jsem se nemohl dostat z toho přístavu ven. Bys to skoro chtělo udělat Dover Invasion, ještě bokem tady. Já už tam plánuju další. Teda trochu víc bokem, ale... To hodí. Tak Romil je zpátky, no. Já teďka nemůžem prolomit. Jo. Já tam toho Romila asi radši pošlu stejně. Můžeš tam poslat pár divizí. Aby tam byl nějaký supply. Tak půlku Romela tam pošlu. Semi Romel. Já bych velice nerad, kdyby nás vykopali. Tady prohráváme leteckou bitvu tam. Jo, protože tam mají 3000 letadel. The fuck again? Já tam pošlu stíhače. Francie, co tam jsou, tam stejně nepotřebuje nad Francií. Tak, to se hráme. 39-2, máme killy. A vidíš, jo, zase, to je přesně úplně to samý, jako to, jako předtím. Úplně padlí na palici. No, ale to je teďko novej ten, že jo, to je teďko jako... Chci říct. Nová věc, protože předtím to AIčko nebylo takhle jako... efektivní, rychlý v tom, že jo. Že Romela pošli zpátky a pak ty zbylý divize taky, protože to zase to je... To je přesně ta samá situace jako předtím, no. Oni tam mají Britové prostě strašně moc divizí, ale ta Afrika je skoro volná, že jo, takže já tam jako si chodím jak... Ježišmarja, už tam jsou zase všichni. V Africe, jo. Tam dělá 217 divizí Italo-Španělů. Nevím, ale můžu se tam blbnout, tak já... Mám to teda stáhnout pryč všechno. Jo.
přístavu, můžeš kliknout se na náš přístav, on se všechno vrátí. Oh, shadow. Tak to bylo... Opět byli... divizí se nám přišli, protože je zničili, ale... Bylo very homosex teda tohle. Oh, je to... A friend China. A kdyby jsme to, kdyby jsme... Kdyby jsme to, rozumím, čím dál to nechci. Bereit zum Ausrücken. Tak jako připravíme víc simultánních těch invazí, nebo já nevím. Jo, počkat. Včetně se skoku by to chtělo, výsadkářskýho. Teď budeme mít ten heavy ship hull, tak já dám vyskoumat mariňáky. A obojživelný tank, takže to bude jako invaze asi až příští rok, ale... Ale proper. To asi tady ukončil. Mm-hmm. Dobře, Britové, užijte si ještě jeden stream před narušením Londýna. One Vista. Ať Fifel by co řek? Tak jako teď už by mohl třeba jako dojít, že prostě... Pakit, jo. Kolum poslal Taše i o Číně. Kajšekově Číně, jo. Proč je Čína ve válce se zbytkem naší frakce, ale ne s náma, jako s Itálií, s Iránem a takhle? Schizo of Iron? No koukni na Čínu, oni jsou... What? Jo? Oni jsou ve válce s osou? Ne s osou, jenom s Itálií a s ostatníma. Právě s náma nejsou ve válce. Jak ti toho třeba nechat? Bávám se, to je jednosměrná cesta, pane Frodo. Právě tam vyskoumávaj unemployment assistance. Nespočet divizí mají Angláni, ty vole, na domovině. Jo. To můžu, Irové, to tak. Kdyby nám ještě pomohli rádi. No. Malorka. Argentina se vyloďuje na Malorce. A selhali gloriously. Tam ke mně nasere, tyhle, těch, jako našich spojenců. Žiro mi veškerý supla. Fokkerwolf 300, Advanced Naval Bombry. Já to jsem nechtěl... Pozor, counter vylodění, teďka zase oni posílají to. No. Deset divizí. Já bych je nechal, protože ty divize pak tady z toho zničíme.
No, ale to už necháme na příště, bude půlnoc. Takže udělej major save a... No dobrá, po velice bolestivém... Bolestivém Ostfrontu. Ano, po no 3,5 letech, který uplynuli, tak... máme to. Máme Grossdeutschland. Ano, máme Grossdeutschland. A to je fajn. Britové, ty si to zasloužejí. Afrika, no, co si dostal tak do... Když se na to koukneš, tyjo, tak tam... Tam z té Anglie už nic nemohlo zbejt. Jako nevím, že ten ostrov je ještě jako považovaný za landmasu po tom, co ho takhle hromadně bombarduje. Doslova provádíme živou terraformaci. Co tam lítá teďka? 224 aktivních bombardérů. Máme tam 2400 stíhačů a teda jenom 224 bombardérů, no to je nic moc. Já ho tam teď stáhnu. Closer support, tam jenom ty, dáme port strike bombardérům, co tam máme. Tak. Nemáme dost V2. We need more rockets. Ještě na Nizozemsku se vylodili. To je prostě... To je velice British. Že vaše vylodění nevyšlo, tak teď to zkusíme my. Hrajeme šachy, ne? Každý se střídá v tazích. Jo. Tak jo, bude... Save se jmenuje Síle V2. V Turecku se ještě něco tluče. Američani. Jej. Počkáte, já to... Control of the state? Kontroluj si save. Takže na Britech už můžeme vyzkoušet to MRBM-ko. Jo takhle, ono to stačí předat jako ručně ten, no tak to potom jenom. Break, pak to dáme dokupy. Co jsi jim dal? Ne, no jestli dá předat to území, ten general government, že jim můžu dát ten zbytek Polska. Jo. Protože Poláci jsou jakoby ve spojencích, takže nejsou kapitulovaný, že jo, takže ono je to. A ono je to to. Já server lost. Ono je to horší. Já si to uložím i u sebe. To bylo skutku vyčerpávající, ale hej. Ran neumřel, jak se tak říká, jako. My jsme málem umřeli, ano, bylo to na hraně, ale povedlo se. Jako už jsme pomalu tady měli pilulku v sobě. Ano, už se, někteří už nabíjeli pistoli, začali si mířit na spánek. Každopádně teď už jsme nejsilnější, spolu s moskovským rajskomisariátem máme nejvyšší skóre tady. Takže teď no, už ono, víš co, ono jako... Myslím, že dobijeme Anglii a tím bych to ukončil, pak možná hodíme atomovku na Ameriku, protože vyloďovat se v Americe takhle pozdě. Jo, no, to... Vidíš, jak to vypadá v Anglii, jo, a to je jakoby ta menší ta. Tak jo, ale to je před atomovkou a před Amerika bombrem. There are options. No, tak když si vydáme ještě jeden stream, tak to dotáhneme tak do toho roku 1948, no a dál už za ně bych ani moc jako nehrál, protože pak už ta hra přestává být stabilní. A teďka... Budeme z toho mít vlastně takový jako náběh na Thousand Week Reich, pro ty z vás, co znáte mod a o čem to je. Naprosto úžasný komentář se objevil během streamu na Black Ops 6 single playeru. Multiplayer nemluvím, ale kampaň je skvělá, přesný opak Modern Warfare 3. Tak jestli nasadil svůj standard kampaně na Modern Warfare 3, tak se nedivím, že se mu tak sračka líbí. Yes. Kolik jsme stihli do... Jako ano, je to lepší než Modern Warfare 3, ale to je i pád ze schodu. Do provodu zpívání Bobbyho McFerrina, ty. A-u-i-e-u-u-e. Ui, ba-pa-a-u, ba-a-a-u.
Jaha, kurva, házmrdí, no. Okay, I am spent, vypínám stream. Jo. Vulkan HD Gaming stream je Broken Arrow, takže já dám raid na Vulkan. Tak ho tam raidni a já to tady tak... Jak to hraje někdo, kdo to umí? Já to tady taky zavřu a my se uvidíme v úterý na regresivkách a na Maršálu, protože v pondělí si chci dát voraz, protože jsem streamoval 3 dny v kuse, takže good night. Same, goodbye.